Frederick Forsyth, příběh Biafry. Část první. Cesta k rozdělení. Prolog. Uplynulo už přes 30 let od chvíle, kdy se letadlo, jímž jsem opouštěl obklíčenou a hroutící se enklávu Biafra, odlepilo v prosinci 1969 z dráhy letiště v Uli a zamířilo na jich klibrevilu v Gabonu. Byl to letoun DC-6 pilotovaný jeho africkým dobrovolníkem. Na palubě se nacházela stovka nemocných a umírajících černých dětí, ležících na holé podlaze a ošetřovaných pěti ptáky. Libreville pro ně znamenal nemocnici, starostlivou péči, výživné mléko a šanci na život. Pro vyčerpaného válečného dopisovatele v zadní části letadla který v rukou svíral závěrečnou část rukopisu. Toto město představovalo začátek dlouhé cesty zpátky do Londýna po více než dvou letech v buši. Je zvláštní číst, co jsem před tolika lety napsal. Zázračný dar poučeného odstupu člověka svádí k revizi, přepracování a modernizaci textu, ke zmírnění polemik a otupení ostří názorů. A přece jsem nic takového neučinil, neboť jsem tehdy byl nesmírně rozněvaný mladý muž a to z dobrého důvodu. Viděl jsem hodně bídy a utrpení, umírání a krutostí napáchaných na malých dětech a věděl jsem, že za ně mohou arrogantní a ciniští lidé, kteří se v hojném počtu vyskytují v londýnských kancelářích a raději před strádáním o něch dětí zavírají oči, než aby přiznali, že udělali chybu. Biafra rozhodně byla chyba a nemělo k ní vůbec dojít. Odolal jsem však pokušení hrát si po bitvě na generála a raději se řídím filozofií známé písně Beatles, nech to být. V tomto prologu se omezím na popis, jak tato kniha vůbec vznikla a v epilogu krátce popíšu události, k nímž došlo po zhroucení posledního biaferského odporu. Podstatná část rukopisu vznikla během ledna 1969 v malém karavanu zaparkovaném na ulici ve městě Umuahá, tehdejší Biaferské metropoli. Panovalo příšerné dusno a od psaní mě často vyrušovaly bitevníky MYK, dodávané rusy a pilotované egyptiany v nigerijských službách, jejichž přelet nad čtvrtí doprovázela střelba z kulometů a vypouštění raket. Během těchto náletů bylo třeba vrnout se do okopu a vyčkat, až bude po všem. První verze rukopisu byla s výjimkou dvou kapitol hotová na konci ledna a pak jsem se s ní vrátil do Londýna. Tou dobou jsem měl za sebou dva dlouhé pobyty v Biáře jako válečný dopisovatel, nejprve pro BBC od 10. července do 10. V září 1967 a poté na volné noze od 18. února 1968 do konce ledna 1969. Během nich jsem na vlastní oči viděl většinu událostí popsaných ve druhé části této knihy. Po návratu do Londýna jsem se zahloubal do soudobých archívů, abych dopsal dvě neúplné kapitoly Role britské vlády a Uprchlíci Hlad a pomoc. Pro tyto kapitoly jsem potřeboval fakta a čísla, jež jsem v biaferské enklávě získat nemohl. Na začátku března 1969 jsem dokončil rukopis, který v té době pojednával o událostech do konce ledna 1969 a tím pochopitelně končil, neboť člověk do budoucnosti nevidí. S pomocí svého agenta Briana Hunta jsem hledal nakladatele a našel ji v robu Hutchinsonovi z Penguin Books. Tenká brožovaná kniha vyšla 26. června 1969 mimo edice v nákladu 30 tisíc výtisků. Já jsem se mezitím vrátil do Biafry a připsal další poznámky, díky nimž vyprávění dospělo do června 1969. Mému překvapení se kniha rychle vyprodala a čtenáři, na které se nedostalo, se mamě scháněli po dalších výtiscích. Proto na mě pan Hutchinson v září naléhal, abych se vrátil do Biafry a napsal dodatek, jímž bych popis událostí doplnil do konce roku 1969. Nabyl jsem dojmu, že se na jaro 1970 plánuje dotisk. V říjnu jsem tedy odcestoval, zůstal v Biáře až do druhé poloviny prosince a do Londýna se vrátil na Vánoce. Do 31. prosince jsem připravil dodatky všech kapitol z druhé části knihy, čímž jsem vyprávění posunul do konce roku 1969. Pan Hutchinson ale mezitím z nakladatelství odešel vyučovat na univerzitě, jeho místo zaujal nový redaktor a na začátku ledna jsem byl informován, že s dotiskem se již nepočítá. Dodatky týkající se období od ledna 1969 do odletu mého letadla z uly tři dny před Vánocemi téhož roku jsou však nyní v knize zahrnuty, takže pokrývá celý příběh Biafry. 10. ledna 1970 Biafra padla či spíše neodolala přílivové vlně těžké vojenské techniky, dodané především Británií. Biaferský vůdce generál Ojuku odešel do exilu v pobřeží Slonoviny, jehož prezident Hofouet Boigny mu poskytl azyl. Já jsem jako reportér přišel o práci a tak jsem se rozhodl vyzkoušet své beletristické schopnosti a sepsal jsem příběh nazvaný Den pro šakala. Původní příběh Biafry z června 1969 byl v době vydání kontroverzní. Biafra vyvolávala emoce a obavy široké veřejnosti. Pokud jde o fakta, lze konstatovat následující, ačkoliv původní vydání zkoumali odborníci na západní Afriku ve službách lidí, kteří s vyzněním knihy nesouhlasili a snažili se ji vyvrátit, k serióznímu spochybnění jejího obsahu nikdy nedošlo. Chybné byly jen dva údaje, v jednom případě došlo k posunutí data o den a ve druhém se k počtu nigerijských obětí přepadení ve vesnici Abegana dostala vinou překlepu nula navíc. Na svých názorech i s odstupem trvám. Radikalismus může padnout za oběť osobnímu prospěchu nebo ubíhajícímu času. Nic ale nezastřene spravedlnosti a surovosti napáchané na Biaferském lidu ani ostudnost ochotného byť nepřímého přispění britské vlády. Zkrátka a dobře příběh vypadá tak, jak jsem jej tehdy napsal. Není v něm všechno, protože nebylo možné všechno vědět. Od roku 1970 bylo téma zpracováno v jiných knihách, které nabízejí obsáhlejší a přesnější statistiky a také vzpomínky účastníků, jež se pochopitelně liší od toho, co se skutečně stalo nebo co tito lidé tehdy říkali a co si mysleli. Dějiny píší vítězové a bijářané prohráli. Názory se ubírají cestou nejmenšího odporu a vzpomínky na Biafru a na to, co se tam odehrálo, jsou mnohým nepohodlné. Tuto knihu lze tedy doporučit při nejmenším z jednoho důvodu, zůstává jediným soudobým vyprávěním o Biaře od začátku do konce, sepsaným v čase událostí přímo v Biaferské enklávě evropským očitým světkem. Když jsem jako reportér začínal v jedněch anglických provinčních novinách, ujal se mě báječný učitel, hlavní reportér tohoto listu. Štípil mi dvě zásady, zjistí si fakta a vyprávě je podle pravdy, na následujících stranách jsem se snažil popsat skutečnost. Kniha byla ve své původní podobě příkře odsouzena v jistých sférách a jistými kruhy. Všechny, kteří ji odmítali, spojovala jedna věc, měli moc a vliv a pracovali pro vládu nebo stáli neoblomně na její straně. Podle mého názoru tím odsoudili sami sebe. Frederick Forsyth Hertford 2001 Předmluva Napsáno v Umohaj v Biáře v lednu 1969. Tato kniha není nezúčastněným popisem, snaží se vysvětlit, čím Biafra je, proč se její obyvatelé rozhodli pro otržení od Nigérie a jak reagují na to, co je postihlo. Možná budu obviněn, že stojím na Biafrské straně, což nebude úplně bezdůvodné. Je to příběh o Biaře a je vyprávěn z Biafrského pohledu. Kdykoliv to však bylo možné, snažil jsem se získat další informace z jiných zdrojů, zejména od cizinců, hlavně Britů, kteří se v Biáře nacházeli na začátku války a zůstali tam, třeba báječná skupina irských kněží z řádu svátého ducha z Dublinu, nebo přijeli později jako novináři, dobrovolníci a humanitární pracovníci. U vyjádřených názorů buď uvádím jejich zdroj, nebo jsou mé vlastní a nepokouším se skrývat jejich subjektivitu. Podle mého mínění není rozpad Nigerijské federace náhodnou událostí dějin, ale jejich nevyhnutelným důsledkem válka, v níž proti sobě stojí 14 milionů Biářanů a 34 miliony Nigerijců. Není čestným bojem, ale přehlídkou marnosti a politika britské lejbristické vlády, která podporuje vojenskou kliku v Lagosu, není výrazem zásad. Jimiž by se Británie měla řídit, ale jejich popřením. Příběh Biafry není podrobným popisem probíhajícího konfliktu, stále příliš mnoho nevíme a příliš mnoho se nemůžeme dozvědět, a proto každý pokus o vylíčení války musí být neúplný. Protože by bylo bláhové předpokládat, že Biafra vznikla 30. května 1967 ze vzduchoprázdna, začnu krátkým schrnutím dějin Nigérie před rozpadem. Je nezbytné pochopit, že Nigérii vytvořili Britové z nesourodých národností, že rozpory mezi těmito národnostmi pod britskou vládou nezmizely, ale naopak se zvýraznily a že struktura, kterou Britové v zemi zanechali, nakonec nedokázala odolat výbušným silám ve svém základu. Frederick Forsyth. Část první cesta k rozdělení. Kapitola první historie. Jeden z hlavních argumentů proti politice Biářanů a na podporu nigerijského válečného tažení k jejich rozdrcení spočívá v tom, že odtržení Biafry zničilo jednotu spokojeného a harmonického státu, který se teď generál Govon z Nigérie snaží obnovit. Ve skutečnosti nebyla Nigérie během dlouhého předkoloniálního období nikdy sjednocená a během 60 let kolonialismu a 63 měsíců první republiky tuto elementární nejednotnost zakrývalo jen tenké pozlátko. 30. května 1967, kdy se Biafra odtrhla, Nebyla Nigérie spokojená ani harmonická, pět předcházejících let se potácela od jedné krize ke druhé a třikrát se dostala na pokraj rozpadu. Ačkoliv záminky byly ve všech případech politické, základní příčinu představovalo kmenové nepřátelství uvnitř tohoto početného a umělého národa. Nigérie byla od samého počátku slepencem národností, vytvořeným kvůli zájmům a ku prospěchu evropské velmoci. První Evropané, kteří se objevili v dnešní Nigérii, byli cestovatelé a objevitelé, jejichž vyprávění pak přilákalo otrokáře. Kolem roku 1450 začali portugalští piráti kupovat od domorodých králů na pobřeží zdravé mladé otroky a obchodovat s nimi. Zpočátku je vyměňovali za zlato na zlatonosném pobřeží a později je se značným ziskem odesílali do Nového světa. Po Portugalcích přišli francouzi, holanděné, dánové, švédové, Němci, španělé a britové. Zatímco evropští otrokáři bohatli, afričané založili několik dynastií, které vzkvétaly díky roli zprostředkovatelů, především na ostrovech Lagos a Bony. Pobřežní králové bránili pronikání Evropanů do vnitrozemí. Postupně se kromě otroků začalo obchodovat také s dalšími komoditami, zejména palmovým olejem, dřevem a slonovinou. V roce 1807 Britové postavili otrokářství mimo zákon a britští námořní velitelé až do poloviny století dohlíželi na pobřežní obchod, aby zajistili dodržování zákazu. Obchodníci, kterým nezbylo, než se zaměřit na jiné zboží, již neměli důvod platit domorodým potentátům a vyžadovali povolení zamířit do vnitrozemí a jednat přímo s výrobci. To vedlo ke třenicím s pobřežními krály. Kolem roku 1850 na pobřeží začalo úřadovat několik britských konzulů a Britové začali pronikat na sever od Lagosu do dnešní západní Nigérie. Nejpozoruhodnější z těchto obchodníků byl Sir George Goldie. Tomuto své ráznému průkopníkovi se kolem roku 1879 podařilo sjednotit britské obchodníky podél pobřeží do bojového združení nikoli proti Afričanům, ale proti Francouzům, kteří byli jejich přirozenějšími rivaly. Společně s místním konzulem Hevetem usiloval o to, aby zakročila britská vláda a prohlásila území olejových řek, Oil Rivers a dolního Nigeru za britskou kolonii. Liberální vláda však otálela, neboť zakládání kolonií na takových místech považovala za ztrátu času. Odmítla sice doporučení Královské komise pro západní Afriku z roku 1875 ke stažení ze stávajících kolonií, ale nehodlala ani budovat žádné další. Boudy tedy pět let bojoval na dvou frontách s francouzskými obchodníky, kteří se nakonec v roce 1884 podvolili jeho nátlaku a proti apatii v sídle britské vlády na Vitehalu. V roce 1884 se však nálada v Evropě změnila. Německý kancléř Bismarck, který se do té doby stavěl k myšlence západoafrických kolonií stejně vlažně jako britský premiér Gladstone, svolal berlínskou konferenci. V témže roce Německo obsadilo Kamerun východně od dnešní Biafry. Účelem konference bylo umožnit Bismarckovi podpořit francouzské a belgické požadavky na ukončení britského působení v konžské pánvi šlo o činnost baptistických misionářů a obchodníků z Manchesteru a Liverpoolu. Kancléř dosáhl svého, na konferenci bylo dohodnuto, že oblast Konga bude spravovat svobodný končký stát pod nadvládou belgičanů. Aby francouzsko-německá spolupráce nezašla příliš daleko, konference bez většího váhání svěřila řeku Niger do britské péče. Boudy se konference účastnil jako pozorovatel. Výsledkem byla úmluva, podle níž měla být kterákoliv evropská země, jež měla vážný zájem o kteroukoliv africkou oblast, uznána za mocnost spravující tuto oblast, pokud prokáže, že její vláda je skutečná. Britové však nadále váhali se zakládáním dalších kolonií. Proto Goldy jeho společnost obdržela v roce 1886 pověřovací listinu. Následujících deset let Goldie postupoval na sever a rozšiřoval oblast svého monopolu, obklopen zprava Němci v Kamerunu a zleva Francouzi v Dahome. Větší obavy měl Goldý z francouzů vedených rázním Fajderbem, jehož Goldý podezříval, že se chce zdahome vydat k Čádéskému jezeru a spojit se s francouzi mířícími na sever z Gabonu. V roce 1893 Goldý téměř na vlastní pěst přesvědčil Němce, aby z Kamerunu pokračovali severně k Čádéskému jezeru, čímž francouzům zabránil v propojení území a ochránil své východní křídlo. Mezitím však Fajderbeovi francouzi zabrali celé Dahome a tlačili se na východ do dnešní Nigérie. Goudy neměl dost lidí ani prostředků, aby jim v postupu zabránil a tak se s naléhavou prozbou obrátil na Londýn. V roce 1897 britská vláda vyslala na místo syra Fredericka Lugarda, vojáka a úředníka, který již sloužil v Ugandě a Něsku. Lugard během jednoho roku vypudil francouze z Nigérie a hrozila válka s Francií. Nigerskou krizi urovnala anglicko-francouzská dohoda z června 1898, která v hrubých rysech stanovila hranice nové země. Británie získala kolonii. Neobsadila území vojensky ani je příliš neproskoumala. Země neměla jméno a tak pro ně budoucí Lady Lugardová vymyslela název Nigérie. Tato země značně rozrůzněná klimaticky územně i etnicky. Od 650 kilometrů dlouhého pobřežního pásu neprostupných mokřin a mangrovníků se do vnitrozemí táhl hustý deštný prales široký od 150 do 250 kilometrů. Tento kraj, později označovaný jako Jižní Nigérie, rozdělovala na východní a západní oblast řeka Niger, směřující na jich od soutoku s řekou Benu u města Lokoja. V jeho západní části země převládali Jorubové, národ s dlouhými dějinami velmi rozvinutých království. Protože Britové do země pronikali přes Lagos, evropská kultura nejprve dospěla k Jorubům a dalším kmenům na západě. Jeho východ obývala směsice národů, z nichž vynikaly Igbové, žijící na obou březích Nigeru, ale hlavně východně od řeky. S ohledem na budoucí rychlý pokrok, díky němuž předstihly jiné etnické skupiny v Nigérii z hlediska rozvoje v evropském stylu, je paradoxní, že Igbové a další východní národnosti byly v roce 1900 považovány za zaostalejší než ostatní. Severně od deštného pralesa se táhne zalesněný kraj, přecházející v savanu a step a posléze v polopoušť a buš. Podél jižního okraje této rozlehlé oblasti se rozprostírá střední pás, obývaný početnými nehauskými národy vyznávajícími pohanská a animistická náboženství, které přesto byly vazaly hauské lomítko Fulbské říše. Samotný sever náležel Hausum, Kanurum a také Fulbum, kteří se sem dostali při dobyvačních výpravách jižním směrem ze Sahary, přičemž sebou přinesli své muslimské náboženství. Lugard strávil tři roky podrobováním severu, během nichž s nepočetnými jednotkami vítězel nad jedním drobným emirátem za druhým. Nejhouževnatější odpor kladl sultanát Sokoto. Ačkoliv fulbské jednotky byly početnější, Lugard se spoléhal na převahu palebné síly, což básník Hilaire Beloc vyjádřil dvojvrším, ať se situace jakkoliv vyvine, my máme kulomety a oni ne, Lugardovi opakovací pušky rozstříleli sultánovu jízdu a poslední bašta fulpské moci na hauském území padla. Lugard propojil riskantní podniky obchodníků a misionářů s nefalšovaným imperialismem. Přesto jeho říše nebyla v severní Nigérii první. V letech 1804 až 1810 muslimský učenec a reformátor Osman Dan Fodio vedl džihád, svátou válku, proti hauským královstvím a podrobil je svým fulbským krajanům. Tažení, které začalo jako křížová výprava proti nábožensky vlažným muslimům, se změnilo v boj o půdu a moc. Fulbská říše se rozšířila na jich dojorubských krajů. V letech 1837 až 1840 džihád narazil na postup Britů od Lagosu na sever a zastavil se u měst Ilorin a Kaba. U na sever od této hranice bylo prohlášeno za severní Nigérii, která zabírala tři pětiny rozlohy země a žilo zde přes 50 obyvatelstva. Výrazná převaha severu se stala jedním z faktorů, které později znemožnily vytvoření skutečně vyvážené federace. Během bojů s Lugardem se emírové většinou nemohli spoléhat na podporu hauských poddaných, kteří dodnes tvoří velkou většinu obyvatel severu. Když však Lugard zvítězil, rozhodl se ponechat emíry u moci a spravovat zemi jejich prostřednictvím, nikoli je zničit a vládnout přímo. Zřejmě neměl jinou možnost, jeho síly byly slabé, podpora z Londýna nestála za řeč a rozlehlé území by si vyžádalo stovky správců. Naproti tomu emírové disponovali celostátní administrativou i využitelnými soudními a finančními strukturami. Lugard emírům dovolil zůstat u moci po jistých reformách a dohlížel na ně z dálky jako nejvyšší vládce. Nepřímá vláda měla své výhody. Byla levnější, pokud šlo o britské pracovní síly a investice, a odehrávala se v míru. Zároveň však zakonzervovala feudální uspořádání, stvrdila represe ze strany emírů a jejich pověřenců, prodloužila neschopnost severu pokročit do moderního světa a překazila pokusy o zavedení parlamentní demokracie. Lugard zřejmě předpokládal, že samozpráva začne na úrovni vesnické rady a přes kmenovou a oblastní radu povede k zastupitelské celostátní vládě. Tato hezká teorie, která neuspěla. Emírům a jejich dvořanům totiž stejně jako všem feudálním potentátům záleželo především na tom, aby si za pokud možno neměných podmínek udrželi moc. Proto se stavěli proti všemu, co by mohlo přinést změnu a pokrok. V tomto směru pro ně největším ohrožením bylo masové vzdělání. Nenáhodou se v roce 1960, kdy 50 milionová Nigérie získala nezávislost, na severu s polovinou obyvatel země nacházelo 41 středních škol, zatímco na jihu jich bylo 842. První absolvent univerzity ze severní části země titul získal pouhých devět let před vyhlášením nezávislosti. Pro emíry bylo západní vzdělání nebezpečné, a tak se ze všech sil snažili omezit je na vlastní děti a potomky aristokratů. Naproti tomu na jihu, kam proudili misionáři, co by předchůdci masového vzdělání, brzy zavládl hlad po vzdělávání ve všech podobách. V roce 1967, kdy se východ země odtrhl, v této části Nigérie žilo víc lékařů, právníků a inženýrů než v kterékoliv jiné zemi Černé Afriky. Misionářské působení na severu, jež mohlo oblast posunout do 20. století, Lugard prakticky zastavil na žádost emírů, kteří si nepřáli křesťanské apoštoly severně od Kaby. Během šedesáti let od Lugarda po nezávislost se rozdíly v náboženských, sociálních, historických a morálních hodnotách mezi severem a jihem a propast ve vzdělání a technice nejen nezmenšovaly, ale naopak rozšiřovaly, až zcela vyloučili životaschopnost sjednocené země vedené jednou z těchto částí. V roce 1914 Lord Lugard Sever a jich z důvodů snadnější zprávy spojil při nejmenším na papíře. Vůli co nejmenším administrativním nepokojům, jeho vlastní slova, ponechal obrovský sever netknutý a prakticky vznikly dvě oddělené vlády. Ráveň Lugard prosadil svou teorii nepřímého vládnutí, která na severu tak výborně fungovala, ale na jihu selhala, zejména v jeho východní části obývané Igby. Britům se natolik zalíbila myšlenka místních náčelníků, že se je pokoušeli ustanovovat v krajích, kde žádní nebyly. Nepokoje ve městě ABA v roce 1929 ABA se nachází uprostřed kraje Igbu, byly částečně vyvolány odporem vůči dosazeným náčelníkům, jež místní obyvatelstvo navzdory britskému nátlaku odmítalo přijmout. Nebylo obtížné vnutit nový řád obyvatelům severu, zvyklým na bezvýhradnou poslušnost, avšak východ vyžadoval jiný přístup. Ta tradiční struktura východu je prakticky imunní vůči diktatuře, což je jeden z důvodů současné války. Obyvatelé východu trvají na tom, aby s nimi bylo probíráno všechno, co se jich týká. Taková rozhodnost se sotva mohla koloniálním správcům zamlouvat a obyvatelé východu kvůli ní byli označováni za povýšence, za to sever si angličané oblíbili, podnebí je horké a suché, na rozdíl od vlhkého a malarického jihu, život ubíhá zvolna a nevzrušeně, pokud jste shodou okolností angličan nebo emír, krajina je malebná a lid poslušný a nenáročný. Protože obyvatelé severu nedokázali řídit nově vzniklé úřady a továrny, muselo přijet mnoho britských úředníků a techniků, také proto dnes v Londýně existuje energická a hlasitá pro nigerijská lobby bývalých státních úředníků, vojáků a správců, kteří Nigérii zaměňují se svou milovanou severní oblastí. Společenskou propast způsobenou severní apatií vůči modernizaci však nemohli vyplnit jen Britové. Bylo třeba obsadit pozice nižších úředníků a manažerů, účetních spojovatelek, strojníků, mašinefírů, zaměstnanců vodáren, pokladních, dělníků a prodavačů, které nedokázali zastávat lidé ze severu. Za prací přišel značně omezený počet jorubů ze západní oblasti jihu. Většinu míst zaujali podnikavější obyvatelé východní oblasti. Do roku 1966 se do severní oblasti přesunulo odhadem 1 300 000 obyvatel východu, především Igbu a dalších asi půl milionu našlo práci a bydlení v západní oblasti. Rozdíly ve stupni asimilace jednotlivých skupin byly obrovské a poskytují jistou představu o jednotě Nigérie pod pláštíkem propagandy. Na západě byla asimilace lidí z východu úplná, bydleli na stejných ulicích jako Jorubové, stýkali se s nimi při společenských příležitostech a jejich děti chodili do stejných škol. Na severu, na přání místních vládců, proti němuž Britové nic nenamítali, museli všichni jižané z východu i ze západu obývat tzv. cizinecké čtvrti neboli Sabon-Gary, jakási géta v něměstských zdí. V těchto gétech vládl čilý ruch, ale hauští krajané usilovali o omezení vzájemných kontaktů na minimum. Školství bylo segregované a dvě naprosto odlišné společnosti existovaly vedle sebe, aniž se Britové pokoušeli o jejich postupnou integraci. Období let 1914 až 1944 lze popsat velmi stručně, Neboť britské zájmy v té době s Nigérií souvisely jen okrajově. Nejprve přišla první světová válka, pak deset let poválečné rekonstrukce a posléze hospodářská krize. Nigérie z ní vytěžila krátké období prosperity, kdy dodávala suroviny pro závody ve zbrojení před druhou světovou válkou. V této době britská koloniální politika zůstávala tradiční a ortodoxní. Udržování zákona a pořádku, podpora produkce surovin, vytváření poptávky po britském vývozu a zvyšování daní pro zaplacení koloniální vlády. Teprve od roku 1945 do roku 1960, zejména v posledních deseti letech tohoto období, byl podniknut seriózní pokus o sestavení plánu pro nezávislost. Tento pokus měl katastrofální začátek, z něhož se nikdy zcela nevzpamatoval. O ním špatným začátkem byla Richardsova ústava. V letech 1944 až 1945 guvernér Sir Arthur Richards, dnes známý jako Lord Milverton, muž, který si podle dobových vyprávění navzdory své hluboké lásce k severu nedokázal získat zvláštní oblibu, Podnikl okružní cestu po zemi a zjišťoval místní názory na ústavní reformu. Na severu pochopil, že tamní obyvatelé o spojení s jihem nestojí a že s jejich míněním nic nezmůže. Sever s reformou souhlasil jedině za podmínek, že jedna, bude v nové ústavě zachován princip nezávislého regionálního rozvoje a dva, sever obsadí skoro 50 křesel v zákonodárném sboru sever 9, západ 6, východ 5. Odpor severu proti sloučení s jihem, vyjádřený mnohokrát již dříve, sformuloval v roce 1947, kdy byla vyhlášena Richardcova ústava, jeden ze severních předáků Malam Abubakar Tafava Baleva, pozdější předseda nigerijské vlády. Ten řekl, nepřejeme si, pane, aby jižní sousedé zasahovali do našeho rozvoje. Rád bych zdůraznil, že kdyby se Britové v této fázi z Nigérie stáhli, severní lid by pokračoval v přerušeném zabírání území až k moři. V roce 1947 se Nigérie z jednotného státu s ústředním zákonodárným sborem změnila v unii tří regionů východní, západní a severní oblasti. Lord Milverton se od vypuknutí války mezi Nigérií a Biafrou zasazoval ve sněmovně lordů o nigerijskou jednotu, přičemž zřejmě opomínal skutečnost, že právě jeho ústava zasela semě regionalismu, který Nigérii zahubil. Té, co Sever projevil svůj názor, byl stát o třech oblastech nejhorší možnou alternativou, pokusem o sloučení nesměřitelných protikladů. Severané na situaci nahlíželi v jistém smyslu realističtěji. Jejich vůdcové se netajili separatistickými sklony. Po Richardcovi přišel Sir John Macpherson, který zavedl novou, prakticky unitární ústavu. Bylo však pozdě. Severýž zjistil, že bude vyhrožovat odtržením od Nigérie, jehož se Britové obávali, může prosadit svou, a Matsfersonova ústava z roku 1954 byla v roce 1954 nahrazena novou konstitucí. Na různých regionálních konferencích, které Macpherson svolal v roce 1949, severní delegáti požadovali 50% zastoupení severu v ústřední vládě a na generální konferenci v Ibadanu v lednu 1950 emírové Zaryi a Kaciny oznámili, že pokud severní oblast nedostane 50% křesel v ústředním zákonodárném shromáždění, požádá o oddělení od zbytku Nigérie na základě úmluv existujících před rokem 1914, bylo jim vyhověno a severní dominance v ústřední vládě se stala neodmyslitelnou. Součástí nigerijské politiky Sever rovněž požadoval a prosadil nejvolnější možnou podobu federace a netajil se přesvědčením, že spojení severu a jihu v roce 1914 byla chyba. Tento názor se táhne nigerijským politickým myšlením od konce druhé světové války po vyhlášení nezávislosti. V březnu 1953 severní politický vůdce Amadu Belou prohlásil v parlamentu v Lagosu, chyba z roku 1914 vyšla na světlo a já bych byl rád, kdyby se dál neprohlubovala. V autobiografii Můj život bylo vzpomíná na silnou severní tendenci k odtržení a dodává, že působila velmi lákavě, přiznává, že jí nepodlehl ze dvou důvodů, přičemž ani jeden nesouvisel s nigerijskou jednotou, na níž trvaly Britové. Prvním faktorem byla obtížnost vybírání celních poplatků na hranicích a druhým nespolehlivost přístupu k moři přes sousední nezávislou zemi. Do konferencí v roce 1953, jež předcházeli čtvrté ústavě, Sever názorově přešel od separatismu k uspořádání, které by regionům poskytlo největší možnou svobodu konání a jednání, uspořádání, které by snížilo pravomoci centra na absolutní minimum. Londýnský List Times o těchto požadavcích informoval 6. srpna 1953. Severané vyhlásili, že chtějí nekomplikovanou centrální agenturu a zřejmě mají na mysli organizaci podobnou východoafrické vysoké komisi. Avšak i Vysoká komise spolupracuje s ústředním schromážděním, zatímco severní Nigerijci vyhlásili, že žádný ústřední zákonodárný sbor nebude, Severané požadovali, očividně s podporou drtivé většiny svých obyvatel, jakousi konfederaci nigerijských států. Stejné přání vyslovil plukovník Ojukvu, vojenský guvernér východní oblasti, v Abury v Gehaně 4. ledna 1967, když bylo 30 tisíc obyvatel východu zabito a 1 800 000 zahnáno zpátky na východ jako uprchlíci. Je za těchto okolností v konfederaci viděl jen dočasné opatření do uklidnění situace. Kdyby seveřané v roce 1953 nebo obyvatelé východu v roce 1967 prosadili svou, tři oblasti by dnes pravděpodobně žili v míru. Britové opět ustoupili severním izolacionistickým požadavkům, ale nevnímali nebezpečí v podobě neochoty severanů k integraci. Zvítězil tedy britský kompromis. Jižané chtěli stát z několika regiony, aby budoucí federaci poskytly politickou rovnováhu. Britská vláda se rozhodla pro tři severní, západní a východní oblast, což bylo nejméně stabilní řešení ze všech, ale také přání severu. V posledních deseti letech před získáním nezávislosti si zaslouží pozornost ještě dva fenomény. Neboť poukazují na britskou nevšímavost k varováním před budoucí nigerijskou labilitou, byť tato varování přicházela přímo od státních úředníků. V průběhu dekády proslovy a písemné dokumenty Severanů odhalují rostoucí zášťvů či přistěhovalcům z východu. Řečníci v Severním zákonodárném sboru opakovaně vyjadřovali hluboké přesvědčení, že sever je pro Severany a že Jižané by se měli odebrat domů. Většina těchto Jižanů přišla z východní oblasti. Již v minulosti docházelo ke sporadickým násilnostem vůči obyvatelům východu, zejména při krvavých nepokojích ve městě JOS v roce 1945. V květnu 1953 měla do města Kano, největšího na severu, přicestovat delegace vedoucí Evropské politické strany akční skupina Action Group. Protesty veřejnosti proti této návštěvě podněcoval Malam Inuavada, tajemník kanské pobočky Severního Lidového Kongresu projevu dva dny před plánovaným příjezdem vada na shromáždění sekčních šéfů národní zprávy řekl, poté, co nás jižané uráželi na jihu, se nyní rozhodli urážet nás na severu. Proto musíme schromáždit tisícovku mužů, kteří budou ve městě připraveni postavit se síle silou, návštěva akční skupiny byla zrušena, avšak 16. května začala série masakrů. Když se nedočkali jorubů, hausové se vůči lidem z východu uchýlili k tomu, co jeden britský státní úředník v oficiální zprávě označil za všeobecně nečekaný stupeň násilí a Amadu ve vlastním životopise vzpomíná, že zde v to dopadlo tak, že boje se odehrávaly mezi hausy a igby, jorubové ku podivu zůstali stranou. Oficiální zpráva byla připravena opravdu svědomitě. Pisatel odsoudil Vadovu řeč jako nerozumnou a provokativní, podle střízlivých odhadů prý bylo 250 lidí zabito a 245 zraněno, ale je tu ještě možnost, že jich zahynulo víc, než se uvádí v záznamech. Vzhledem k rozporuplným prohlášením řidičů sanitek a nákladních vozů, kteří odváželi živé i mrtvé, úředník poznamenal, že žádné provokace. Krátkodobé ani dlouhodobé nemohou ospravedlnit jejich hausů i chování. Pravděpodobně nejpozoruhodnější tvrzení však zaznívá. V závěru zárodky problémů podobných těm, které propukly 16. května 1953 v Kanu, se dodnes skrývají pod povrchem. Může k tomu dojít znovu a jedině pochopením a uznáním fundamentálních příčin lze odstranit nebezpečí jejich opakování. O pochopení se však nikdo ani nepokusil. V roce 1958 britové při rozboru otázky menšinových kmenů tedy těch, které nepatří do Velké trojky Hausu, Igbu a Jorubu pověřili syra Henryho Vilinka provedením výzkumu a přípravou doporučení. Sir Henry konstatoval, že ve východní oblasti, nyní rozdělené na tři území jednostranným rozhodnutím Lagosu z roku 1967, mírné rozdíly mezi Igby a ostatními národnostmi brzy zmizí v důsledku rostoucího nacionalismu. Opravdu do značné míry vymizely, avšak nikoli kvůli nigerijskému nacionalismu, ale vlivem společného utrpení s rukou Nigerijců a Biaferského nacionalismu. Další poznatek sira Henryho Vilinka ohledně východu se týkal přístavu Port Harcourt, největšího města v regionu obývaného převážně Igby. V předkoloniálním období to bylo malé město národů z oblasti Rivers, ale časem se změnilo v rušný přístav, především díky obchodnímu podnikání a vynalézavosti Igbů. Ve městě žili Igbové a ostatní národnosti poklidně vedle sebe. Když v květnu 1967 vláda generála Govona v Lagosu jednostranně rozhodla o rozdělení Nigérie na 12 států, tři z nich vznikly ve východní oblasti a Port Harcourt se stal hlavním městem státu Rivers, což způsobilo ještě větší pobouření východně od Nigeru. Ústava z roku 1954 vymezovala pětileté období pro vyjednávání o budoucím uspořádání Nigérie a o páté ústavě. 1. října 1960 Nigérie doklopítala k nezávislosti, hlasitě oslavována doma i v zahraničí jako vzor pro celou Afriku, avšak ve skutečnosti stabilní asi jako domeček z karet. Nepodařilo se odstranit žádný ze zásadních rozdílů mezi severem a jihem, zaplašit pochybnosti a obavy ani potlačit odstředivé tendence. Naděje, vyhlídky a ambice tří oblastí se nadále rozcházely a struktura, která měla podpořit vnímání jednoty, nedokázala odolávat tlakům, jež na ní později byly vyvíjeny. Walter Schwarz v knize Nigérie napsal, Výsledek desetiletí vyjednávání mezi vládou a ovládanými rozhodně nebyl uspokojivý. Nigérie závisela na federálním uspořádání, které se během dvou let začalo v těžké situaci otřásat, během pěti let se zhroutilo do chaosu a nakonec se rozplynulo ve dvou vojenských převratech a občanské válce. Walter Schwarz, Nigérie, Londýn, 1968, strana 86. Nová ústava byla dosti spletitým souborem kontrolních a vyrovnávacích mechanismů, práv a záruk, příliš utopistickým na to, aby obstál v nelítostném boji o moc, který se v Nigérii krátce po vyhlášení nezávislosti rozhořel. V Africe stejně jako kdekoliv jinde politická moc znamená úspěch a prosperitu nejen pro člověka, který ji disponuje, ale také pro jeho rodinu, rodiště a celý kraj, z něhož pochází. Proto existuje příliš mnoho těch, kteří podniknou cokoliv, aby ji získali, a jakmile ji mají, snaží se ji ze všech sil udržet. Volby v roce 1959, tedy ještě před získáním nezávislosti, naznačili, co všechno se bude dít, když byli jižní kandidáti na severu během volební kampaně zastrašování. V těchto volbách tvořili většinu sčítacích komisařů bričtí úředníci, kteří se snažili ze všech sil. Později se běžným standardem staly volební podvody a násilnosti. Z voleb v roce 1959 zešla nigerijská vláda. Vzorec mocenského boje byl určen již dříve a vycházel z regionalismu stanoveného neblahou Richardcovou ústavou před 12 lety. Východní oblast ovládla Národní rada nigerijských občanů National Council of Nigerian Citizens NCNC, strana vedená dr. Neamdim Azikivem, průkopníkem západoafrického nacionalismu a dlouholetým bojovníkem, byť mírovým za nigerijskou nezávislost. NCNC se zpočátku snažila změnit ve skutečně celostátní stranu, ale vzestup dalších stran se zcela regionálním a nikoli politickým programem podle Richardcovy ústavy směřoval stále více na východ. Přesto Azikive osobně stále upřednostňoval paní atmosféru Lagosu, ačkoliv byl v době vyhlášení nezávislosti již pět let předsedou vlády východní oblasti. Západ ovládla pod vedením předsedy Avolova strana akční skupina, která silně spoléhala zejména na Joruby. Avolovo měl za sebou pět let ve funkci předsedy vlády západní oblasti. Na severu se prosadil Severní lidový kongres, Northern People's Congress NPC, jehož vůdcem byl sokocký Amadu Belou. Trojčlená rovnováha moci existovala už pět let od voleb v roce 1954, v nichž koalice NPC a NCNC získala 140 křesel ze 184 a zatlačila Avolovovu akční skupinu do opozice. Volby v roce 1959 tento proces zopakovali, NPC v rozšířeném parlamentu uhájil sever sestem 48 křesly, NCNC udržela východ a část západu, převážně nejorubské kraje, kterým se dnes říká středozápad s 89 poslanci a akční skupina ovládla většinu jorubsky hovořícího západu. Avšak získala jen 75 křesel. Protože žádná strana neměla jasnou většinu koalice kterýchkoliv dvoustavila tu třetí do opozice. Po zákulisních námluvách a jednáních NPC uzavřel dohodu s NCNC a pokračovali jako dřív, přičemž Avolovo byl nucen dalších pět let bezmocně přihlížet. Již v roce 1957 byl po poslední ústavodámé konferenci jmenován předseda federální vlády. Stal se jim Abuba Kartafava Baleva Hausa, předseda NPC a do té doby ministr dopravy. Nebylo překvapivé, že Amadu Belou vůdce většinového NPC, který si mohl funkci ponechat pro sebe, odmítl přesunout se na jich a vést zemi. Jak sám řekl, vyhovovalo mu vyslat místo sebe zástupce. Tento výraz vypovídá o budoucím vztahu předsedy federální vlády a premiéra severní oblasti a o skutečném sídle moci. V této podobě Nigérie vstoupila do křehké nezávislosti. Rád se poté byl doktor Azikivej jmenován prvním nigerijským generálním guvernérem a funkce předsedy vlády východní oblasti přešla na jeho muže číslo dvě, doktor Michála Okparu. Na západě se mezi tím premiérem místo Avolova, který vedl opozici ve federálním parlamentu, stal Samuel Akintola. Amadu Belou si podržel vládu nad severní oblastí. Krátké dějiny Nigérie pod federální vládou již byly podrobně zdokumentovány. Ze všech popisů vyplývá, ačkoliv je to málo kde výslovně uvedeno, že tradiční forma parlamentní demokracie, připravená na Vitehalu, se v existující struktuře etnických skupin, nesrozumitelné i pro místní, nemohla osvědčit, neodpovídala africké civilizaci a nehodila se pro uměle vytvořenou zemi nížší soupeřící skupiny. Které koloniální zpráva nedokázala smířit, využili jako prostředek k nepřímému vládnutí. Během dvanácti měsíců nezávislosti došlo k rozkolu v akční skupině, což se u strany po šesti letech v opozici a s vyhlídkou na čtyři další dalo očekávat. Někteří členové podporovali Avolova a jiní Akintolu. V únoru 1962 stranické shromáždění podpořilo Avolova a parlamentní strana obvinila Akintolu ze špatného výkonu funkce předsedy vlády a požádala o jeho odvolání. V reakci na toto přání západní guvernér Akintolu sesadil a místo něj pověřil sestavením nové vlády západní oblasti Avolovova stoupence Adek a Kintola se poněkud oklikou odvolal k federálnímu premiérovi. V západním parlamentu se svými přívrženci vyvolal nepokoje, které policie musela rozehnat slzním plynem. Premiér Baleva v Lagosu díky své většině dokázal navzdory a volovovým protestům prosadit návrh na vyhlášení výjimečného stavu na západě země. Poté Baleva jmenoval správce západní oblasti s pravomocí zadržovat osoby a odstavil guvernéra. Sodou okolností byl tímto správcem jeden Baleův přítel. Vydány zákazy činnosti pro Avolova, Adek a Akintolu, který i hned vytvořil novou sjednocenou lidovou stranu United People's Party UPP. Dalším krokem Avolovových oponentů bylo zahájení vyšetřování korupce na západě. Šlo o promyšlený tah, neboť korupci nebylo těžké dokázat na západě ani kdekoliv jinde. Korupce ve veřejném životě nebyla ničím novým, existovala od britských dob a po získání nezávislosti znepokojivě sílela. 10% již ministři obvykle požadovali od zahraničních firm, než jim udělili lukrativní kontrakty. Získání podílu ve společnostech, které pak stát podpořil, či otevřené uplácení soudců a policistů, to všechno bylo zcela běžné. Jen málo ministrů si z funkce neudělalo živnost, což bylo z části způsobeno obyčejnou hamižností a z části skutečností, že každý mocný člověk musel živit zástup nov sledů, zabezpečit si znovu zvolení a získat výhody pro své rodiště. Běžné finanční korupci se přidali nepotismus, násilí a volební podvody. Cukerová komise snadno odhalila obrovský rozsah přerozdělování veřejných financí přes vládou kontrolovanou obchodní radu a Národní společnost pro investice a nemovitosti do stranických fondů a nakonec soukromým osobám. Během vyšetřování vyšlo najevo, jak lehkovážně Avolovo a jeden z jeho zástupců Antony Enahoro přistupují k vykonávání funkcí ve státní správě. Nyní oba znovu zastávají vysoká místa v nigerijské vládě. Cokerová komise zjistila, že od ustavení regionální samozprávy v roce 1956 do začátku vyšetřování v roce 1962 zmizelo v pokladnicích akční skupiny 10 milionů liber, což odpovídalo 30% státních příjmů v tomto období. Ku podivu se ukázalo, že se na těchto machinacích nepodílel Akintola, který od Avolovova přesunu do federálního shromáždění v Lagosu v roce 1959 působil jako premiér. Otázkou zůstává, zda by závěry komise vedly k soudnímu stíhání vedoucích představitelů Avalovovi kliky. Události se totiž rozběhly ještě rychleji. Ke konci roku 1962 byly Avolovo a Enahoro obviněni kromě jiného z Velezrady. Komplikovaný proces trval 8 měsíců. Obžaloba tvrdila, že Avolovo a Enahoro dovezli zbraně a cvičili dobrovolníky pro státní převrat naplánovaný na 23. září 1962, kdy měli být uvězněni generální guvernér Předseda vlády a další vedoucí představitelé a za nigerijského premiéra se měl prohlásit Avolovo. Obhajoba namítala, že v atmosféře násilí a strachu, která po vyhlášení nezávislosti převládla na západě země, byla taková preventivní opatření rozumná. Avolovo byl odsouzen k desetiletému trestu odnětí svobody, sníženému po odvolání na sedm let. A Enahoro po repatriaci z Británie a následném samostatném procesu k 15 letům, z nichž po odvolání zůstalo 10. Odvolacím soudcem, který Enahorovi snížil trest, byl Luis Mbanefo, pozdější předseda Biaferského nejvyššího soudu. Soudce a zločinec se znovu setkali na mírových jednáních v Kampale v květnu 1968, kde vedli delegace svých zemí. Aféra Akintolovi umožnila upevnit moc v západní oblasti bez ohledu na výnos londýnské státní rady z května 1963, že odvolání předsedy vlády guvernérem platí. Akintolu v ochránce federální premiér Baleva označil nález justičního výboru státní rady za chybný a neodpovídající skutečnosti. Ještě téhož roku byla zrušena možnost odvolání ke státní radě, čím padla další záruka. Soud s Avolovem musel v pozdějších fázích co by skandál soupeřit se zmanipulovaným celostátním sčítáním lidu. Předešlé sčítání v letech 1953 až 1954 utrpělo pomluvami, že se děje pro daňové účely, a tak se mu mnoho lidí, hlavně ve východní oblasti, vyhnulo a celkový počet obyvatel federace byl stanoven na 30,4 milionu, tedy přibližně o 10% méně než ve skutečnosti. U sčítání v roce 1962 se všeobecně předpokládalo, že souvisí se zastoupením na politické úrovni a ze všech krajů a především z východu tedy přicházela přehnaná čísla. Sčítání lidu v roce 1962 stálo 1,5 milionu liber a jeho výsledky nebyly nikdy zveřejněny. Údajně z nich vyplynulo, že obyvatel severní oblasti přibylo za 8 let o 33% na 22,5 milionu a na jihu se počet lidí zvýšil o více než 70% na 23 milionů. Nigérie tedy měla mít 45,5 desetin milionů obyvatel. Jevě je britský šéf 45 tisíc čítacích komisařů, údaje z jihu označil za falešné a přemrštěné. Proti tomu nic nenamítal sokotský Amadu Belou, kterého nepotěšilo zjištění, že jižanů má být o půl milionu víc než severanů. Prý znechuceně roztrhal papír z čísly, když mu jej přinesli, a nařídil Balevovi sčítání zopakovat. Nový pokus se uskutečnil v roce 1963, tentokrát bez pomoci skeptického Varena. To zřejmě bylo rozumné, protože při sledování přípravy dalších dat pod osobním dohledem Baleuji by ho mohl postihnout záchvat. Jednoho rána v únoru 1964 se Nigerijci po probuzení dozvěděli, že jejich není 55,6 milionů a že v severní oblasti žije skoro 30 milionů obyvatel. Warren o rok dříve údaje z jihu odmítl z několika důvodů, mimo jiné proto, že uváděli třikrát až čtyřikrát více dospělých mužů než daňový registr a víc dětí do pěti roků, než by dokázali všechny ženy v reprodukčním věku porodit, i kdyby byly předešlých pět let bez přestání těhotné. Data ze severu uznal, protože mu připadala přiměřená a vyplýval z nich roční dvouprocentní přírůstek obyvatelstva od předešlého sčítání. Jestliže na sčítání v roce 1962 nebyl sever patřičně připraven, rok 1963 přinesl něco zcela jiného. Zvýšení populace z 22,5 milionů na téměř 30 milionů za jediný rok znamenalo roční přírůstek 24 Jehož údaje z roku 1962 voren považoval za nereálné znovu posílil z 23 na 25,8 milionu. Emigranti se vtipně ptali, zda tato čísla zahrnují také ovce a kozy, zatímco nigerijští politici se vzájemně obvinovali a spochybňovali sčítání ve druhé polovině země. Obyvatelé nabili dojmu, že se jedná o další podvod a pravděpodobně se nemýlili. Střízlivější a realističtější odhady hovoří o 47 milionech obyvatel Nigérie na konci května 1967, kdy se tento počet vyhlášením nezávislosti Biafry snížil o 13,5 milionu, včetně značného množství uprchlíků. Standál kolem sčítání lidu sílil a v roce 1964 vedl ke generální stávce. Po celou dobu až do prvního vojenského převratu v lednu 1966 vřeli v tradiční vlasti tivů v oblasti středního pásu tivské nepokoje. Dlhouževnaté, nezávislé a však poměrně zaostalé etnikum s kmenovým uspořádáním si již dlouho činilo nároky na střední pás a jeho politickou silou byl sjednocený kongres středního pásu United Middle Belt Congress. Jenže zatímco v roce 1963 představitelé NPC neměli námitek proti vyčlenění středozápadní oblasti ze západní, čímž vznikl domov pro nejorubské menšiny, nyní nepovažovali za nutné podniknout totéž protivy, protože je z politického hlediska pokládali spíše za severany. Proto byla k potlačení tivských nepokojů brzy po získání nezávislosti vyslána armáda a zůstala v kraji až do vojenského převratu v roce 1966. Mnohé jednotky náležely do první brigády složené z převážně severních rekrutů. Někteří důstojníci se ohrazovali proti použití armády pro potlačení civilních bouří, ale jiní se svým severním politikům snažili zavděčit tím, že postupovali ještě bezohledněji, než se po nich žádalo. Kivové však kladli tuhý odpor a v roce 1966 nestraní pozorovatelé odhadovali, že při násilnostech zahynuli skoro tři tisíce lidí, o čemž se před světem cudně mlčelo. Nedlouho po generální stávce následovaly v roce 1964 všeobecné volby. Desetileté spojenství NPC a NCNC zničil Amadu Belou, když Suše konstatoval, že Igbové nikdy nebyli skutečnými přáteli severu a nikdy nebudou, poté oznámil spolupráci s Akintolou, jenž nyní pevně ovládal západní oblast. Pravděpodobně si uvědomoval, že spojenectví s další jižní stranou bude nezbytné pro udržení jeho zástupce v Lagosu a hluboce zavázaný Akintola mu připadal jako vhodnější koaliční partner než Okpara. Akintola tedy spojil svou stranu s NPC Amadu Bela, čímž vznikla Nigerijská národní aliance. Nigerian National Alliance NNA a NCNC nezbylo než najít společnou řeč s jádrem akční skupiny, které zůstávalo věrné uvězněnému Volovovi. Společně vytvořili sjednocenou pokrokovou velkou alianci United Progressive Grand Alliance APGA. Předvolební kampaň nemohla mít skandálnější průběh, alespoň si to v té době všichni mysleli, než se v následujícím roce Akintola překonal při volbách v západní oblasti. Na západě NNA vyrukovala se silně rasistickou propagandou, brojil proti nadvládě Igbu a některé její předvolební publikace připomínaly antisemický brak v předválečném Německu. Doktor Azikivé, prezident federace od roku 1963, kdy se Nigérie stala republikou, marně volal po slušných volbách a varoval před kmenovou diskriminací. Na severu byli kandidáti Abga zastrašováni a byti chuligány z řad NPC. Navíc si stěžovali, že na severu i na západě se buď nemohli k volbám registrovat, nebo i po registraci byly jejich sokové z NNA prohlašování za kandidáty bez soupeře až do poslední chvíle panovaly pochybnosti, jestli nějaké volby vůbec budou. Nakonec se uskutečnili, ale Abga je bojkotovala. Podle očekávání pak vyhrála NNA. Třeba, že prezident Azikive nebyl spokojený se svou ústavní pozicí, požádal Balevu o sestavení celostátní vlády na širokém základě a krize, která v roce 1964 mohla rozložit federaci, byla odvrácena únoru 1965 pak se spožděním proběhly federální volby ve východní a středozápadní oblasti, které s převahou ovládla APGA. Konečný výsledek zněl 197 křesel pro Národní alianci a 108 pro APGA. Standál byl ještě v čerstvé paměti, když se v listopadu 1965 rozběhly přípravy na volby v západní oblasti. Akintola zde obhajoval svůj premiérský úřad a pošramocenou pověst vlády. Vůli Akintolově všeobecné neoblíbenosti se zdálo, že budou-li volby spravedlivé, zvítězí opoziční Abga. Tím by Abga získala kontrolu nad východem, středozápadem, kterou již měla, západem a Lagosem, což by jí poskytlo většinu v Senátu, i kdyby severní lomítko západní aliance nadále ovládala dolní sněmovnu. A Akintola si toho byl nepochybně vědom, stejně jako neochvějné podpory mocného a bezohledného Amadu byla v severní oblasti a Baleu jako federálního premiéra. Protože byl přesvědčen o své beztresnosti, neváhal v předvolebním boji využít každou příležitost k podlému jednání. Gá poučena z federálních voleb. Si nechala všechny kandidáty zaregistrovat dlouho dopředu a všech 94 muselo podepsat místopřísežná prohlášení, že se voleb skutečně zúčastní. Přesto bylo 16 akintolových mužů, včetně samotného premiéra, prohlášeno za kandidáty bez soupeře. Volební úředníci se ztráceli, z policejních stanic zmizely hlasovací lístky, kandidáti byli zadržováni. Docházelo k vraždám sčítacích komisařů a na poslední chvíli byla zavedena nová pravidla, v nichž se však hovořilo pouze o akintolových kandidátech. Během sčítání hlasů byli zástupci a kandidáti APGA pod různými záminkami vykazování z volebních místností, v nejmírnějších případech kvůli zákazu vycházení vyhlášenému policií na příkaz vlády. Komisaři, kteří zůstali na svých místech, bylo mnoho kandidátů Abga téměř zázračně vyhlášeno za zvolené. Existovaly příkazy, aby veškeré součty směřovaly nejprve do Akintolovy kanceláře a zmatení rozhlasoví posluchači slyšeli nejprve na západních stanicích čísla podle Akintolových pokynů a posléze na stanicích z východní oblasti jiné údaje, sestavené v ústředí Abga na základě zpráv sčítacích komisařů. Podle západní vlády získal Akintola 1,70 křesel a ABKA 17, a proto byl Akintola pověřen sestavením vlády. AKA prohlašovala, že jí ve skutečnosti připadlo 68 křesel a že volby byly zmanipulované, což bez velkého váhání potvrzovali pozorovatelé. Adegbenro v UCUPGA v západní oblasti prohlásil, že vládu vytvoří on. Společně se svými spolupracovníky skončil za mřížemi. Tím začal naprostý rozklad zákonnosti a pořádku, pokud do té doby v nějaké podobě existovaly. Celou západní oblast zachvátily nepokoje. Běžné byly vraždy, rabování a žářství. Soupeřící gangy přehrazovaly silnice pokácenými stromy, zastavovali motoristy a ptali se na jejich politické přesvědčení. Špatná odpověď znamenala oloupení nebo smrt. V průběhu několika málo týdnů zahynulo tisíc až dva tisíce lidí. Během těchto událostí Baleva, který v roce 1962 bez váhání vyhlásil výjimečný stav kvůli roztržce v západním parlamentu, zachovával klid. Přes opakované výzvy k vyhlášení výjimečného stavu, rozpuštění Akintolovi vlády a vypsání nových voleb tvrdil, že k tomu nemá pravomoc. Mocná Nigerijská federace se rozpadala před očima zahraničních pozorovatelů, kteří Nigérii ještě před pár lety oslavovali jako velkou naději pro Afriku. Přesto do světa neunikly skoro žádné informace. Balevova vláda ve snaze zachovat zdání legitimity pozvala předsedy vlád zemí britského společenství národů na první lednový týden 1966 do Lagosu na konferenci, na níž se mělo diskutovat o obnovení pořádku ve Rodesii zmítané povstáním. Britský premiér Harold Wilson pozvání s potěšením přijal. Zatímco si předsedové vlád potřásali rukama a usmívali se na sebe na mezinárodním letišti IKEA, jen o několik kilometrů dál umírali zástupy nigerijců, když armáda vytáhla proti příznivcům Abga. Ní vojáci však nedokázali uklidnit situaci a na rozkaz vrchního velitele generálmajora Johnsona Ironciho se oddíly stáhly. Většina řadových pěšáků, kteří ve federální armádě sloužili, pocházela ze středního pásu, tedy z menšinových severních kmenů. Tito vojáci, zejména tivové, jejich bylo nejvíc, nemohli být nasazeni proti pokračujícím tivským nepokojům, neboť by pravděpodobně neobrátili zbraně proti svým krajanům. Převážnou část jednotek, které byly k dispozici mimo tivské území, tedy tvořily tivové. Ze stejného důvodu, proč nemohli být vysláni na Tivské území, se nehodili ani pro zásah kdekoliv jinde v západní oblasti. Nestáli na Akintolově straně, neboť Akintola byl spojencem a vazalem Amadu Bela, který bojoval s jejich vlastní domovinou. Sympatizovali spíše se vzbouřenci, s nimiž je spojovalo podobné postavení vůči Sokotské či Akintolově mocenské skupině. Ve druhém lednovém týdnu roku 1966 začínalo být jasné, že situace je neudržitelná. Současný nigerijský vojenský režim sice tvrdí, že veškeré následující události byly dílem Igbu, ale nepochybné je, že jedinými alternativami byly buď zásah armády nebo naprostá anarchie. V noci 14. ledna udeřila v severní oblasti, západní oblasti a hlavním městě Lagosu skupina mladých důstojníků. Během několika hodin byly Amadu Belou, Akintola a Baleva po smrti a s nimi skončila také první republika. Po vyhlášení nigerijské nezávislosti se Britové s oblibou pišnili zásluhami na zdánlivém úspěchu tohoto podniku. Nyní Británie nemohla popřít značnou odpovědnost za jeho selhání, protože Nigérie v podstatě byla britským a nikoli nigerijským experimentem. Politické myšlení vytehalo ohledně Nigérie se řadu let zakládalo na rezolutním popírání skutečnosti, zatvrzelém přesvědčení, že po dostatečném překroucení lze fakta přizpůsobit teorii a odhodlání zamést pod koberec veškeré důkazy, které odporují zbožnému přání. Tento přístup pokračuje dodnes. Kapitola druhá puč, který nevyšel na prvních 14. Dní roku 1966 se nejspíš připravovaly dva převraty. Důkazy pro převrat, který se neuskutečnil, jsou převážně nepřímé, ale pozdější tvrzení, že kvůli puči z 15. ledna se nekonal další 17. ledna, jsou jistě velmi uvěřitelná. Druhý puč měl začít krátkou hrůzovládou v Deltě Nigeru ve východní oblasti, vedenou studentem univerzity ve městě Nsuka Isákem Borem, který pro tento účel obdržel dostatečné prostředky. Díky ní by premiér Baleva získal záminku vyhlásit na východě výjimečný stav. Současně by podle obvinění, která byla později vznesena na západě, jednotky pod velením důstojníků ze severu podnikly brutální výpad proti opozičním elementům, tedy Abga v oblasti. Tato akce by zlomila opoziční stranu Abga a zároveň posílila Akintolovu premiérskou pozici v oblasti, která ho nyní nenáviděla a zajistila NNA Amadu byla úplnou kontrolu nad Nigérií. Byla podniknuta řada kroků, jež této verzi zjevně nasvědčují. 13. ledna se Amadu Belou, který byl na pouti do Meky, vrátil do severního hlavního města Kaduny. Na zítří se uskutečnila tajná schůzka mezi ním a Kintolou, který na jeden den přiletěl na sever a velícím důstojníkem první brigády a Kintolovým stoupencem ze západu brigádním generálem Ademulegunem. Již dříve federální ministr obrany, člen NPC ze severu, nařídil vrchnímu veliteli generál majoru Ironsimu, aby si vybral zbylou dovolenou, na dovolenou musel také generální inspektor policie Louis Edet, rovněž z východu. Náměstek generálního inspektora M. Roberts, pocházející ze západní oblasti, byl poslán do předčasného důchodu a nahrazen hausou Kamem Salemem, který by tak 17. lednu ovládl federální policii. Prezident dr. Azikive byl v Anglii na ozdravném pobytu. Pokud šlo o spiknutí, neuspělo jen proto, že je předešel jiný puč, připravovaný stejně tajně skupinkou nižších důstojníků zejména z východu, ale nikoli pouze odtamtud. Kaduně byl vůdcem skupiny major Chukuman Zeogvu, muž s levicovými sklony, idealista a igbo ze středozápadní oblasti, který strávil celý život na severu a hauštinu ovládal líp než igboštinu. Večer 14. ledna tento bystrý, ale nevyspytatelný vrchní instruktor Nigerijské akademie obrany v Kaduně vedl malý oddíl vojáků, většinou hausů, ven z města na údajně rutinní cvičení. Když dorazili k okázalé rezidenci Amadu Bela, Dzeogvu vojákům oznámil, že přišli Bela zabít. Nic nenamítali. Měli nabitok. Kdyby nesouhlasili, mohli mě zastřelit, vyprávěl později West Afrika 29. ledna 1966. Vyvrátili bránu, zneškodnili tři belovy strážce a sami přišli o jednoho muže. Jakmile byli na pozemku, ostřelovali palác minomety, pak Nzeogvu hodil granát na hlavní vchod, přičemž stál moc blízko a poranil si ruku. Uvnitř pak zabili byla se dvěma nebo třemi sloužícími. V kaduně další oddíl pronikl do domu brigádního generála Ademu Leguna a zastřelil ho i s manželkou v posteli. Třetí skupina zabila plukovníka Schodejného jorubského zástupce velitele Akademie obrany. Tím krveprolití na severu skončilo. Odpoledne 15. ledna Zeogvu promluvil v karunském rozhlasu a oznámil posluchačům, našimi nepřáteli jsou političtí kšeftaři, podvodníci, lidé na vysokých i nízkých postech, kteří berou úplatky a vyžadují 10%, ti, kteří chtějí tuto zemi udržet navždy rozdělenou, aby zůstali ve svých úřadech jako ministři a vlivní paraziti zastánci kmenového uspořádání a nepotismu, ti, kvůli nímž naše země působí v mezinárodních kruzích jako neškodný obr, později soukromně dodal, naším cílem bylo. Změnit naši zemi a učinit z ní místo, které můžeme hrdě prohlásit za svůj domov, nevést válku. V této fázi jsme se naprosto nezabývali kmenovými úvahami, v Lagosupu či velel major Emanuel Ifeajuana, mladý Igbo, který se již dříve proslavil co by sportovec. Pár hodin po setmění do města přijal s několika nákladními vozy plnými vojáků z kasáren v Abelkutě. Malé oddíly se rozptýlily po celém Lagosu a pátrali po svých cílech. Zabiti byli tři vysocí armádní důstojníci původem ze severu, brigádní generál Majmalary, velitel druhé brigády, podplukovník PAM, Hlavní administrativní důstojník armády a podplukovník Largema, velitel čtvrtém pluku, první dva doma a třetí v hotelu Ikoji, kde se ubytoval. Sám major Ifea Joana se vydal za politiky. Premiéra Balevu zadrželi doma a naložili do Mercedesu, v němž musel ležet na podlaze pod zadními sedačkami. Ministr financí Festus Okotie, boh ze středozápadu, který vynikal úplatností dokonce i podle měřítek nigerijské politiky, byl zastřelen doma a nadspán do kufru Mercedesu. Vojáci se také vypravili za doktor i Embadivem, igboským ministrem obchodu, který jim unikl přes zahradu a schoval se v prázdném státním domě, v sídle nepřítomného prezidenta Azikivého. To bylo jediné místo, které vojáky nenapadlo prohledat. Poslední obětí byl té noci v Lagosu další Igbo, major Artur Unegbu. Ten velel muničnímu skladu v kasárnách IKEA a zastřelili ho proto, že odmítl pučistům vydat klíče od zbrojnice. V Ibadanu, hlavním městě západní oblasti, byl logickým cílem nenáviděný Akintola. Když vojáci obklíčili jeho dům, přivítala je salva z automatických pušek. Premiér měl vlastní soukromý muniční sklad. Po útoku na dům během něhož tři vojáci padli, byl vážně zraněný a vyvlečen ven a zlikvidován. Na jiném místě v Ibadanu byl začen místopředseda vlády Fanikajode. Když ho vojáci táhli pryč, zvolal, věděl jsem, že přijde armáda, ale nevěděl jsem, že přijde takhle, prozatím se převrat odehrával zhruba podle plánu. Kdyby vzbouření důstojníci opevnili své pozice, mohli v brzkých ranních hodinách vyhlásit, že mají pod kontrolou hlavní města severní a západní oblasti i federální metropoli Lagos. Benin City, hlavní město nevelké středozápadní oblasti, do svých plánů nezahrnuli, zřejmě nenáhodou, protože středozápad mohli obsadit později. Vyprávění očitých svědků a účastníků se značně liší v tom, co se pokazilo, můžeme se jen pokusit sestavit z nich souvislý obrázek. Major a Juana a ostatní spiklenci v Lagosu se podle všeho v Mercedesu vydali na spátek k Abeokutě a cestou vyhodili těla Baleúi a Okotiejeboha. Boha. Předpokládá se, že Baleva byl zastřelen, avšak podle jednoho svědka zemřel na infarkt. A byla objevena u silnice do kasáren o týden později. Ife Joana a jeho spolupracovník v Lagosu major David Okafor, velitel federální gardy, se zřejmě dopustili hloupé chyby, když odjeli z hlavního města, aniž v něm nechali nějakého schopného zástupce. To byl hlavní důvod, proč Puč neuspěl, společně s okamžitým zákrokem vrchního velitele generál majora Ironciho. Když ibadanská skupina krátce po rozednění dorazila do Lagosu s Akintolovým tělem a svázaným, ale živým Fanikajodem zadu v autě, město už nepatřilo vzbouřencům. Vojáci věrní Ironcimu ibadanskou skupinu zatkli a Fanikajodeho osvobodili. I Feaguana a Okafor si mezi tím uvědomili, že nemají žádného důstojníka v Enugu metropoli východní oblasti a čtvrté městě, které chtěli ovládnout. Sedli do Mercedesu a následování dalšími vojáky ve Volkswagenu se vydali na 650 kilometrů dlouhou cestu do Enugu. Na podporu teorie, že cílem puče z 15. ledna bylo ovládnutí Nigérie Igby, se zpravidla uvádí, že v Enugu k převratu nedošlo. Důkazy této teorii nenasvědčují. Oddíly první pluku, sídlícího v Enugu, ve dvě hodiny v noci vytáhly proti sídlu premiéra a obklíčili je, ale pak čekali na rozkaz k napadení domu a jeho obyvatel. Velící důstojník podplukovník Adekule Fajuji, národností Joruba, byl vyslán mimo město a jeho zástupce major David Ejohor, původem ze středozápadní oblasti, musel do Lagosu. Vojáci nikoli převážně Igbové, jak se zpravidla tvrdilo, ale pěšáci z části středního pásu v severní oblasti se krčili kolem domu a očekávali pokyny. Ifea Joana a Okafor mezi tím ujížděli napříč zemí, aby tyto pokyny vydali. O potlačení puče se nikdo nezasloužil víc než vrchní velitel armády generál major Ironci. Tento Igbo z města a vstoupil do armády jako dětský voják a vypracoval se od píky. Byl to urostlý muž a svědomitý profesionální voják, který dobře znal své povinnosti a plnil je. Zdá se, že také on měl té noci zemřít. Večer byl na oslavě pořádané brigádním generálem Majmalarem a pak se na poštovní lodi Aureol kotvící v lagoských docích, přemístil na jiný večírek. Když se po půlnoci vrátil domů, zazvonil telefon. Volal plukovník pam a ohlásil, že se děje něco podivného. O několik minut později byl pam po smrti. Sva ironci položil sluchátko, dostavil se jeho hauský šofér a řekl, že ulicemi projíždějí vojáci. Ironci začal jednat. Skočil do auta a přikázal řidiči, aby ho odvezl do kasáren LK a největších v oblasti a zároveň sídla armádního velitelství. U Zátarasu ho zastavili i Féjuanovi vojáci a namířili na něj. Iron si vystoupil, napřímil se a zařval: Jděte mi z cesty, potom jel dál. V kasárnách se vydal za hlavním seržantem pluku a nechal nastoupit mužstvo. Až do rána z kasáren nepřetržitě vydával rozkazy. Město ovládly jednotky, které zůstaly věrné jemu a vládě. Když se mu před rozedněním ohlásil major Eor, ironci mu řekl, ať se vrátí do Enugu a co nejrychleji se opět ujme velení. Eor odjel na nedaleké letiště Ikea, sedl do malého letadla a odletěl do Enugu. S i Féjuanu v Mercedes, který ujížděl po silnici pod ním. Eor s náskokem přiletěl do Enugu, převzal tamní kasárna a odvolal oddíly, které obklíčili dům doktor Okpary. V deset dopoledne ty též oddíly stály čestnou stráž, když se obávaný premiér na letišti loučil s kyperským prezidentem Makariem, který v Enugu končil cestu po Nigérii. Později doktor Okpara mohl odcestovat do svého rodného města Umuahá. Ve středozápadní oblasti jednotky vzbouřenců dorazily v deset dopoledne k sídlu předsedy vlády, avšak ve dvě odpoledne se na příkaz generála ironciho stáhli. Už se nezdařil. Když Ifeadžuana a Okafor přijeli do Enugu, zjistili, že město ovládá Eor. Ukryli se v domě místního lékárníka, kde byl Okafor začen, i Féjuana PRC hál do Gehany, později se vrátil a skončil s ostatními spiklenci ve vězení. Už se neobešel bez obětí, ale nešlo o žádná krvavá jatka. O život přišli předsedové vlád severní a západní oblasti i federace a také jeden federální ministr. Z vysokých armádních důstojníků zemřeli tři ze severu, dva ze západu a dva z východu. Další igboský major byl zabit, protože ho loajální vojáci mylně pokládali za spiklence. Kromě nich zahynula hrstka civilistů, včetně manželky jednoho hodnostáře a několika sloužících z domácnosti Amadu Bela a nejvýštuce dvojáků. Nzeogvu následně prohlašoval, že neměl zemřít vůbec nikdo, ale někteří jeho kolegové se prostě nechali unést. V Lagosu generál ironci převzal velení armády a obnovil pořádek, avšak toho následně do čela země nevyneslo. A to spíše reakce obyvatelstva, která dala všem jasně na srozuměnou, že vláda politiků je u konce. Tato odezva dnes často opomíjená zcela vyvrací názor, že lednový puč byl záležitostí jediné kliky. Kaduněda v oslavujících hausu obsadil palác mrtvého samovládce. Usměvavý major Hasan Usman Kacina, syn flubského emíra Kaciny, seděl vedle Zeogvíja na tiskové konferenci. Na níž bylo oznámeno jmenování Hasana vojenským guvernérem severní oblasti. Svou podporu Nzeogvovi přislíbil Ali Akilu, šéf civilní zprávy severu. Vězda igboského majora však klesala. V Lagosu a na celém jihu Ironci pevně třímal otěže a nechtěl mít se spiklenci nic společného. Uvědomoval si však, že i když pučisté jednali v příkrém rozporu s jeho výcvikem a přesvědčením, prokázali službu veřejnosti a mají mnoho stoupenců. V sobotu 15. ledna odpoledne požádal úřadujícího prezidenta, aby jmenoval prozatímního premiéra, od něhož by podle ústavy mohl přijímat platné rozkazy. Politici však otáleli až do nedělního dopoledne a když se vláda konečně sešla, Jiron si oznámil, že nemůže zaručit loajalitu svých důstojníků a odvrácení občanské války, pokud sám nepřevezme moc. Téměř jistě to byla pravda, neboť v tomto smyslu se již vyjádřilo mnoho důstojníků. Dokonce ani ti, kteří se na převratu nepodíleli, nehodlali připustit návrat nyní zcela zdiskreditovaných politiků. Situace se komplikovala. Zelgvu pochopil, že jeho kolegové v jižní oblasti naprosto selhali, schromážděl kolonu vojáků, vydal se na jich a dojel do města Jeba na Nigeru. Kdyby se vojenské posádky na jihu rozdělily na frakce bojující proti Zheogvovi a za něj jediným výsledkem by mohla být občanská válka. 15 minut před půlnocí Ironci prostřednictvím lagoského rozhlasu oznámil, že jelikož kabinet skončil, o vytvoření dočasné vojenské vlády byla požádána armáda a on, generál Ironci, byl pověřen úkolem federální vojenskou vládu sestavit. Krize se vyvinula v jeho prospěch. Armáda vykonávala jeho rozkazy. Nzeogvu se stáhl do kasáren v Kaduně, kde byl posléze vzat do vazby. Je možné, že nigerijský kabinet, zasedající pod předsednictvím Dipkaremi, ministra dopravy, hauzy a zástupce Baleu v NPC neměl jinou možnost než ustoupit požadavku generála Ironciho na odevzdání moci. Na druhou stranu je pravda, že ironci tento požadavek musel vznést kvůli odvrácení občanské války mezi soupeřícími frakcemi v armádě. Tato událost byla důležitá ze tří důvodů, vyvrací podezření, že celý puč zosnovali Igbové s cílem svrhnout vládu podle ústavy a ovládnout celou Nigérii, které se v rozporu s fakty objevilo dlouho po puči, dokazuje neopodstatněnost tvrzení, že pozdější masakry obyvatel Východu, kteří se přistěhovali na sever, byly omluvitelné či do jisté míry pochopitelné, neboť. Něj si začali a vysvětluje přesvědčení podpolkovníka Ojukvíja, že ironciho převzetí moci bylo ústavní i legální zatímco nástup. Podplukovníka Govona po ironciho zavraždění o šest měsíců později byl nezákonný a tedy neplatný. Kapitola třetí muž přezdívaný silách Johnson Thomas Umunque Agui Jironci se narodil v březnu 1924 nedaleko Umuahie, hezkého města v kopcovité krajině uprostřed východní oblasti. Do školy chodil v Umuahaj a v Kanu na severu a v 18 letech vstoupil do armády. Během druhé světové války sloužil na různých místech západoafrického pobřeží a do vlasti se vrátil v roce 1946 jako 22-letý hlavní seržant Roty. O dva roky později začal studovat na štábní škole v Kemberley a od roku 1949 působil jako podporučík na západoafrickém velitelství v Akécéře a následně v muničním skladu v Lagosu. Odtud byl přeložen k pěšímu pluku. Jako poručík se stal pobočníkem guvernéra Syra Johna Matsfersona a po povýšení na kapitána byl svědkem korunovace královny Alžběty II v Londýně v červnu 1953. V roce 1955 se stal majorem a na dobu královny cesty po Nigérii v roce 1956 byl jmenován správcem královských stájí. V září 1960 získal hodnost podplukovníka a ujal se velení pátém Praporu v Kanu. V témže roce vedl Nigerijský kontingent Organizace spojených národů proti katančským separatistům v Kongu a dokázal, že není jen štábním důstojníkem když rebelové obklíčili rakouskou zdravotnickou jednotku a nigerijské vojáky, kteří ji chránili, sám v malém letadle doletěl na místo a osobně vyjednal propuštění. Rakouská vláda ho vyznamenala rytířským křížem první třídy. V letech 1961 až 1962 působil jako vojenský poradce Nigerijské vysoké komise v Londýně a byl povýšen na brigádního generála. Poté absolvoval kurz na Královské koleji obrany. V roce 1964 se v hodnosti generál Majora vrátil do Konga jako první Afričan v čele mírových sil OSN. Během tamních operací sám zvládl rozuřený dav v Leopoldvilu a přiměl jej k rozchodu. Díky podobným hrdinským kouskům si vysloužil laskavou přezdívku Johnny Silák, anglicky Johnny Ironside po návratu do Nigérie znovu přijal hodnost brigádního generála a velel páté brigádě, ale brzy nahradil generál majora Velbie Verarda, posledního Brita ve funkci vrchního velícího důstojníka nigerijské armády a opět se stal generál Jeden britský státní úředník ho později s rozmyslem označil za velmi bezúhoného muže. Nový režim začal dobře. Těšil se nebývalé podpoře obyvatel. Po celé Nigérii, včetně severu, se lidé radovali, že skončila vláda skorumpovaných politiků a doufali v nový úsvit. Poslední spiklenci z ledna pokojně vyšli z ukrytu a skončili ve vazbě v oblastech svého původu. tu novému režimu přislíbili NPC na severu, akční skupina na západě a NCNC na východě a středozápadě, třeba že politici těchto stran přišli o moc a někteří se odstli za mřížemi. Podporu vyjádřili rovněž odbory, studentský svaz a emírové ze severu. Popularitu zaznamenali zahraniční dopisovatelé. Redaktor časopisu African World v březnu napsal: Příznivé přijetí, kterého se těmto ústavním změnám dostalo od různých skupin nigerijského obyvatelstva, ukazuje, že krok armády byl ve skutečnosti lidovou vzpourou mas. The Nigerian Revolution African World březen 1966. O měsíc dříve nigerijský korespondent londýnského týdeníku Ekonomist navštívil Sokoto, město daleko na severu a Baštu Amadu Bela a hlásil, Sokoto je rozmazlené dětsko režimu Sokotského Emíra a přece zde byl jeho skon přijat klidně. Panují-li nějaké pochybnosti o tom, jak se to stalo, po Emírově smrti není nikdo, kdo by je vyjádřil 12. února 1966. Posléze se tento názor ukázal jako příliš optimistický. Generál Ironci se jako poctivý člověk pokusil zavést poctivý režim. Třeba, že byl sám Igbo, snažil se nestranit vlastnímu národu ani rodné oblasti a někdy zašel tak daleko, že ho krajané z východu kritizovali. K jeho prvním činům patřilo jmenování vojenských guvernérů všech čtyř oblastí, na severu se jim stal podplukovník, bývalý major Hasan Kacina, kterého do funkce stačil dosadit nyní již uvězněným Zeogvu, na západě podplukovník Fajují z posádky v Enugu, na středozápadě podplukovník, dříve major Eor ze stejné posádky. A na východě podplukovník od Odumegvu Ojukvu, Bývalý velitel pátém Praporu v Kanu a přesvědčený federalista, který v lednovém převratu sehrál jen tu roli, že se spojil s místními hauskými úřady v Kanu a pomohl ve městě udržet klid a ústup k zavedenému pořádku. Ironciho nástup k moci rovněž ukončil boje v západní oblasti, násilí na území Tivu a povstání Isáka Bora v Deltě Nigeru. Posledně jmenovaný skončil ve vězení. Všechny strany zřejmě měly v generála takovou důvěru, že jeho režimu dali šanci. Generál Ironci byl sice čestný muž, ale ne politik, zcela postrádal vychytralost a neměl vlohy pro diplomatické intriky, nezbytné v mimořádně komplikované společnosti. Občas si počínal neuváženě, což se vojákům ve vládních funkcích zpravidla stává. Přesto neudělal nic, čím by se zasloužil o další vývoj událostí. Na jihu nařídil zadržení bývalých politiků, od nichž se dalo očekávat vyvolávání nepokojů a potíží. Na severu však byla politikům ponechána volnost a oni ji brzy využili. Iron si vytvořil Nejvyšší vojenskou radu a federální výkonnou radu, aby mu pomohli vládnout. Složení těchto zborů je zajímavé s ohledem na pozdější tvrzení, že jeho režim byl pro východní. Kromě Ironciho byl v devíti člené nejvyšší vojenské radě jen jeden Igbo, plukovník Ojukvu, který do ní úředně patřil jako jeden ze čtyř oblastních vojenských velitelů a jeden najkboský zástupce východu, podplukovník Kurubo, velitel letectva původem z Rivers. Výkonná rada se skládala z Vojenské rady a šesti dalších členů, z nichž jen dva pocházeli z východní oblasti, generální prokurátor Oneyuke, který byl Igbo, a generální inspektor policie Edet, národností Efik. Oba své úřady zastávaly už před lednovým pučem. Při jmenování stálých tajemníků federálních úřadů stálí tajemníci disponují velkou mocí. Jiron si rozdělil 23 míst následovně: severu 8, středozápadu 7, západu 5 a východu 3. Političtí představitelé ve státních firmách skončili a byly ustaveny vyšetřovací tribunály k prověření jejich činnosti ve funkci v čele prvních třech tribunálů zkoumajících nigerijskou železniční společnost. Elektrickou společnost Nigérie a Lagoskou městskou radu stanuli obyvatel západu, severan a angličan. Později bylo 25 míst generálních ředitelů, předsedů a tajemníků státních firm rozděleno takto. 12 obyvatelům západu, 6 severanům, 3 lidem z východu, 1 muži ze středozápadu a 3 cizincům. Generál ironci učinil několik jmenování, která naznačují jeho postoj k myšlence jednotné Nigérie. Podplukovník Jakubu Govon, příslušník severního kmene Schoscho, se stal náčelníkem štábu a Ironciho pravou rukou, jeden mladý příbuzný Amadu byla zastával funkci Ironciho osobního tajemníka jeho osobní doprovod tvořili většinou hauští vojáci pod velením jiného mladého hauzi, poručíka dvojité VG Valbeho, což možná generála později stálo život. Jeho razantní postup proti korupci na vysokých a veřejných místech se osvědčil a v krátké době byla do značné míry obnovena mezinárodní důvěra v Nigérii. Šestiletý rozvojový plán pokračoval. Zbývalo ale vyřešit hlavní problém. Ten se týkal budoucí nigerijské ústavy a prakticky se stal synonymem otázky jednoty země. Vrozená rozpolcenost Nigérie se znovu projevila. Ačkoliv jich a armáda výrazně podporovali zrušení regionalismu a vyhlášení unitárního státu, Pouhá zmínka o sloučení s jihem za jiných podmínek než na základě nadvlády severu by severní oblast mohla vyslat na válečnou stezku a přesně to se také stalo. Generál Ironci během prvních hodin u moci slíbil, že návratu civilní vlády bude předcházet důkladné prověření otevřených problémů, sestavení ústavodámého shromáždění a referendum o nové ústavě. Rotimi Williams a bývalý generální prokurátor dr. T. O. Ilajas oba ze západu byli požádáni, aby se stavili její návrh. Další komise, vedená Igbem Francisem Envokedem, měla prověřit možnost sjednocení veřejných úřadů. Po protestech, že tak důležitý úkol nelze svěřit jedinému muži a navíc Igbovi protestech hlavně v severní oblasti, kde bylo rozdělení těchto úřadů vnímáno jako pojistka proti jižní nadvládě, byl do Envokedyho komise dosazen jeden zástupce středozápadu. Jiná komise měla proskoumat možné sjednocení soudnictví. Komisi pro hospodářské plánování předsedali Simeon Adebo za Joruby a doktor Pajas Okigbo za Igby. Všechny komise se daly do práce a jejich úsilí směřovalo k jedinému cíli ke sjednocení. O sjednocení se hovořilo od samého počátku ironciho režimu. Na konci ledna plukovník Eor na středozápadě volal po unitární formě vlády. Generál Iron si na tiskové konferenci v únoru řekl: Všem Nigerijcům je jasné, že strnulé lpění na regionalismu bylo zhoubou předchozího režimu a jedním z hlavních důvodů, které přispěly k jeho pádu. Není pochyb o tom, že země by přivítala nový začátek bez nedostatků tohoto systému, generál byl přehnaně optimistický. Jich by takový začátek jistě uvítal tomu skutečně došlo. Na severu však panovala docela jiná situace. Všichni jeho zástupci severní parlament i emírové v regionalismu podle Richardsovy ústavy řadu let spatřovali spolehlivou ochranu své společnosti s její letargií a neměností proti energickým a vzdělaným žanům. Sjednocení mělo příznivce zejména mezi Igby na východě. Ti byli ze všech hlavních etnických skupin nejcestovalejší a nekvalifikovanější a věřili, že dokážou konkurovat komukoli. Regionalismus pro ně od jak živa znamenal postavení občanů druhé kategorie na severu a dvojí metr při ucházení se o veřejné úřady všude mimo východní oblast. Proto byla báječná příležitost pro jich bezmála smrtelnou hrozbou pro sever. Sro o dva roky později v Enugu americký konzul James Barnard výstižně schrnul zásadní konflikt zájmu, který Nigérii léta sužoval. Prohlásil, není dobré zavírat oči před nespochybnitelnou politickou pravdou této země, která zní, v jakémkoliv soupeření o hmotné výhody obyvatelé východu zvítězí s obrovským náskokem. To je pro sever nepřípustné. Zabránit tomu lze jedině umělým přibrzděním pokroku na východě. A to je nepřípustné pro lidi z východu rozhovor s autorem v Enugu, červenec 1967. Nespokojenost na severu začala vřít nedlouho poté, co se komise prověřující různé aspekty sjednocení pustily do práce. Tato nespokojenost byla s odstupem vysvětlována jako zcela spontánní a údajně k ní přispěl všeobecný zármutek ze smrti milovaného Amadu Bela, jehož v lednu zabili Igbové. To je falešná představa. Z bezprostředních reakcí na smrt Amadu Bela se zdá, že v něm poddaní neviděli schovývavou otcovskou postavu, ale bezohledného starého despotu, jimž také byl. Kromě toho násilí, které na severu propuklo v květnu 1966, nebylo spontánní. Vyžadovalo pečlivou přípravu. Když skončila vláda politiků, nebyl to jen pát malé skupiny mužů. Jakmile politici ztratili přístup k veřejným fondům, o snadný zdroj obživy přišly tisíce dalších lidí. Početné rodiny se ocitly bez podpory a hrozilo jim, že budou muset pracovat příživníci, straniští úplatkáři, zprostředkovatelé, agitátoři, podnikatelé, kteří vydělávali díky konexím na vysokých místech, správcové, kteří by se neobešli bez politické ochrany, ti všichni náhle museli vystačit s málem. Když několik jedinců začalo agitovat proti ironciho režimu, nezbytné rekvizity měly na dosah ruky, Bezpočet hlasů ochotných šířit fámy a podněcovat vášně, přízrak panovačných igbů, údajné okradení severu o tradiční ochrany, izolacionismus a konečně snadno vyvolatelnou touhu po odplatě. Medví Amadu Belou byl povýšen na svatého a z uvězněných důstojníků, kteří vedli lednový puč, se stali ďáblofé. V západní oblasti schopný a rozhodný plukovník Fajuji pečlivě očistil veřejný život od bývalých parazitů a propustil všechny úředníky místní samozprávy, jmenované nenáviděným akintolovým režimem, i jedenáct ministrů své strany. Stejná opatření byla přijata na středozápadě a východě. Tam však postrádala razanci, protože členové NCNC, která obě oblasti ovládala do ledna 1966, byli do úřadu vybráni později pod praporem Abga většinou voličů a bez jakýchkoliv machinací. Situace na severu měla svá specifika. Synonymem politické moci tu od nepaměti byla aristokracie jednotlivých emirátů. Nový vojenský guvernér plukovník Hasan byl synem Emíra Kaciny. Existovali i schopnější kandidáti na místo šéfa národní zprávy, avšak jmenování mocných často záviselo na vůli emírů. Proto si aristokracie a administrativní aparát udrželi vliv. Politici, kteří o moc přišli, neskončili ve vazbě ani neupadli v nemilost na dlouho. Právě oni zahájili pomlouvačnou kampaň, vzhledem k okolnostem velice úspěšnou. Čestnou výjimkou se stal Envokedy, jehož do severní oblasti zavedlo pátrání po možnostech sjednocení státní zprávy. Ačkoliv vyslechl názory severanů, jeho závěrečná zpráva pro generála Ironciho obsahovala závěry, které se s těmito názory neschodovaly. Generál Ironci v Lagosu čelil tlaku ze dvou stran. Věděl o nespokojenosti severu s myšlenkou sjednocení, ale přímo mezi jeho nejbližšími spolupracovníky působili její mocní zastánci. 24. května projevil svůj názor. V rozhlasovém vysílání zazněl jeho výnos o pozastavení a změně ústavy. Jeho ustanovení zahrnovala zrušení oblastí a jejich přeměnu na skupiny provincií, byť se stejnými hranicemi, guvernéry a správci. Nigérie přestane být federací a stane se prostě republikou Nigérie. Veřejná zpráva se sjednotí pod jedinou komisi veřejné zprávy, ale většinu úředníků kromě těch nejvyšších budou nadále jmenovat oblastní na příště provinční komise. Na závěr dodal, že tato opatření jsou jen přechodná a jako taková by měla být vnímána a že byla připravena bez předjímání nálezu komise Rotimiho Williamse. Na neštěstí se tato komise zabývala právě poměřováním kladů federálního a unitárního systému. Je možné, že se generál Ironci snažil uklidnit jižní radikály, kteří chtěli rychlou reformu a současně nevyprovokovat sever tím, že zajde příliš daleko. Rozbor výnosu o sjednocení, jak se mu začalo přezdívat, ukazuje, že nezměnil prakticky nic kromě názvů. Výnos pouze formalizoval způsob vládnutí, který existoval od doby, kdy moc převzala armáda a rozhodovala prostřednictvím nejvyšší vojenské rady v podstatě unitárního orgánu. Výnos o sjednocení byl následně zneužit jako záminka k sérii masakru lidí z východu po celé severní oblasti. Na začátku byla studentská demonstrace v Kanu. Během několika hodin přešla v krve prolití. Třeba, že se ze západní oblasti vyslovovali pro sjednocení skoro stejně vehementně jako igbové z východu, řádící severané se zaměřili skoro výhradně na igby a další východní národnosti. Nedlouho po zahájení demonstrace v Kanu se v prostoru mezi městskými zdmi a cizineckými čtvrtěmi, kde žili příchozí z východu, schromáždili stovky ozbrojených násilníků, vpadli do géta a začali pálit, znásilňovat, loupit a zabíjet každého, kdo jim přišel pod ruku muže, ženy i děti. Vzhledem k rychlosti, jakou se nepokoje šířily, nemohlo jít o spontánní reakci. Nejmenovaní dárci poskytli nákladní vozy a autobusy a tlupy bývalých stranických rváčů se rozjeli po celém severu, například do Zaryje a Kaduny. Než výtržnosti skončily, Nigérie se znovu ocitla na pokraji rozpadu. Ačkoliv severní ani federální vládní zdroje nezveřejnili žádná čísla, lidé z východu později spočítali, že během masakru přišly o tři tisíce krajanů. Někteří účastníci se zřejmě domnívali, že jen vyjadřují své pocity, na což měli plné právo. Avšak krvelačnost, stupeň organizovanosti a snadnost, s níž dosáhli cíle, měly sloužit jako varování před fundamentálním nebezpečím, které do budoucna nevěstilo nic dobrého. Toto varování bylo znovu přehlédnuto. Mnoho Severanů po několika měsících tiché indoktrinace nejspíš nabilo dojmu, že Igbové se doopravdy pokoušejí ovládnout Nigérii, kolonizovat zaostalý sever a využít svého nepochybného nadání k řízení celé země. Separatistické požadavky severu se znovu dostaly na pořad dne. Demonstrující státní úředníci v Kaduně nesli transparenty, na nichž požadovali otržení. Do stejného města svolal plukovník Hasan schůzku Severních emírů a řada z nich přijela s jasným mandátem od svých lidí požadujících oddělení Severní oblasti. Zary emíra zadržel Dav, který požadoval vystoupení z federace. Po jednání emírové poslali ironcimu tajné memorandum a prakticky ho vyzvali ke zrušení výnosu o sjednocení, jinak se odtrhnou. Generál Ironci reagoval vysvětlením, že výnos nepřinese žádné úpravy hranic a status quo v podstatě zůstane zachován. Zdůraznil, že jde o dočasné opatření s cílem umožnit vládu armády, která je zvyklá na jednotné velení a že trvalé změny neproběhnou bez předchozího schválení slíbeným referendem. Emírové vyjádřili spokojenost červnu plukovník Ojuklu přivítal Emíra Skana, svého vrstevníka a přítele, s jehož pomocí v lednu odvrátil v kanu krve prolití jako nového rektora univerzity ve městě Sukla a veřejně své krajany vyzval k návratu do domovů a na pracovní místa na severu. Mnozí po černových masakrech uprchli a hledali bezpečí na východě. Plukovník Ojukvým jim objasnil, že by zabíjení měli chápat jako část ceny, kterou musíme zaplatit za ideál jednotné Nigérie. Celý červen se Ironciho vláda pokoušela najít lék na rostoucí napětí v Nigérii. Nikoho nenapadlo a rozhodně neplukovníka Ojukvíja, že by severanům mělo být umožněno vyplnit si odvěké přání a založit vlastní stát. Nakonec se generál Ironci vypravil na okružní cestu po zemi, aby se co nejdůkladněji seznámil s názory obyvatel na budoucí uspořádání Nigérie. Do Lagosu se již nevrátil. Kapitola čtvrta druhý puč, který nevyšel. Někteří z těch, kteří se pokoušejí objasnit puč armádních důstojníků severního původu 29. července 1966, jako možnou motivaci uvádějí pochopitelnou snahu pomstít lednovou smrt tří vysokých důstojníků pocházejících ze severní oblasti. Jisté je, že před druhým převratem na severu sílilo volání po popravě lednových zbouřenců, jež neměla být odvetou za smrt politiků, jejich skonu skoro nikdo nelitoval, ale za zastřelení brigádního generála Majmalaryho a plukovníků Pama a Largemy. Tento argument postrádá přesvědčivost. Kromě těchto tří byly v lednu zabiti také dva jorubští plukovníci a dva ikboští majoři. Klíč k motivům důstojníků, kteří se v červenci vzbouřili, je spíš třeba hledat v kodovém slově, jež operaci zahájilo Araba. Je to hauský výraz pro otržení a třeba žehnutí. Bez pochyby spojovala silná touha po odplatě a následné činy jeho představitelů. Politickým cílem bylo splnění dlouhodobé touhy obyvatel severu po odchodu z Nigérie. V tomto a v dalších ohledech byly oba převraty zcela odlišné. První puč byl nadšeným pokusem očistit Nigérii od řady nepřehlédnutelných nešvarů, měl vést k reformě a obětí bylo poskrovnu čtyři politici a sedm důstojníků. Orientoval se na praktické otázky a jeho zaměření překračovalo rámec regionu. Červencový puč byl svou podstatou zcela regionální, revanšistický a separatistický a provedením krvavý. Již několik let bylo známo, že ačkoliv velká většina řadových vojáků pochází ze severu a přibližně 80% této většiny představují tivové, skoro 70% důstojníků tvoří obyvatelé východní oblasti. Nebyla to náhoda, ale ani plán lidí z východu, jak se někdy říkalo. Nigerijská armáda od samého počátku při povyšování do důstojnických hodností zdůrazňovala vzdělání. Jak je patrné z již zmíněného rozdělení základních škol, na severu se vzdělaného personálu chronicky nedostávalo. V roce 1960, kdy byla vyhlášena nezávislost, v armádě sloužilo jen šest důstojníků ze severu. Nový ministr obrany Hausa Rybadu vyhlásil, že mezi důstojníky by mělo být 50 Severanů, jenže toho se nedalo dosáhnout přes noc. V roce 1966 však bylo nižších důstojníků severního původu mnohem víc a třeba, že plánování červencového převratu nepochybně obstarala malá skupina vyšších důstojníků, o praktické provedení se postarali tito poručíci. Rozdělení důstojnických hodností v rámci armády odráželo regionální charakteristiky, opět náhodně, ale na základě vzdělání a trendů. Většina severních důstojníků sloužila u pěších praporů, zatímco technické jednotky v skladiště, spojaři, ženisté, zbrojíři, doprava, zdravotníci, výzvědná služba, výcviková střediska a muniční sklady byly vyhrazeny jižanům. Při červencovém puči vzbouřencům stačilo z se zbrojnic v kasárnách, aby jim zbytek armády a celá země byly vydány na milost. Právě to také provedli. Generál Ironci 28. července večeřel s podplukovníkem Fajujim, vojenským guvernérem západní oblasti, v jeho domě v Ibadanu. Ironci právě dokončil okružní cestu po Nigérii. Společnost jim dělal plukovník Hilary Neoku, ikboský velitel druhém praporu z Ikei nedaleko Lagosu. Převrat začal v spourou v kasárnách Abeokuta v západní oblasti, kde hauský kapitán v 11 hodin večer vpadl se skupinou vojáků do důstojnické jídelny a zastřelil tři důstojníky z východu, podplukovníka, majora a poručíka. Následovalo obklíčení kasáren, odbrojení ženských vojáků mezi strážemi, obsazení zbrojnice a předání zbraní severanům. Zbouřenci vyhlásili poplach a nechali vojáky nastoupit na cvičiště. Poté vyčlenili jižany a zamkli je ve vězení, zatímco seveřané prošli jednotlivé budovy a hledali opozdělce ráno byla většina jižanských důstojníků a poddůstojníků pod zámkem. Za úsvitu je vyvedli z cel a postříleli. Mezitím zbouřenci zatelefonovali pobočníkům, v obou případech severanům, s druhém praporu v Ikeji a čtvrtém praporu v Ibadanu a informovali je o událostech půl čtvrté ráno však igboský major mezi zajaci uprchl a také telefonoval na vrchní velitelství armády v Lagosu. Podal hlášení o situaci, kterou považoval za obyčejnou spouru. Velitelství v Ironciho nepřítomnosti vedl jeho náčelník štábu podplukovník Govon. Ten také začal jednat. Dodnes se bouřlivě diskutuje o tom, zda chtěl převzít kontrolu nad převratem a následnými masakry, nebo se jim snažil zabránit. On sám tvrdí, že s Pučem neměl nic společného, ale podle jeho pozdějšího chování by se mohlo zdát, že se zapojením do něj příliš neváhal. Zpráva dorazila také ke generálovi Ironcimu. Tři důstojníci krátce po půlnoci zhodnotili situaci a rozhodli, že Nyoku se v civilním voze a v civilních šatech vrátí do Lagosu, převezme velení a zakročí proti vzpouře. Nyoku se vydal do kasáren, aby se převlékl. Jakmile byl venku, všiml si, že ze dvou zastavujících Landroverů vyskakují vojáci. Začali na něj střílet ze samopalů a on navzdory zásahu do stehna utekl. Po ošetření v Ibadanské nemocnici se v přestrojení za kněze vrátil na východ, zatímco na západě po něm pátrali hlídky u silničních zátarasů a měli rozkaz na místě ho zastřelit. Systematičnost honu na východní důstojníky a jeho trvání dlouho poté, co plukovník jménem zbouřenců převzal nejvyšší velení, vyvolávají pochyby jak o politické stránce Puče, tak o Govonově nevině. Členové Ironciho osobní stráže původem z jihu byli už před půlnocí odbrojeni svými severními kolegy, posílenými o 24 krajanů z velitelství čtvrtém praporu v Ibadanu. Tento prapor po smrti plukovníka Largemy v lednu převzal plukovník je Akahan Kiv ze severu. Nově příchozímu oddílu velel hauský major Tě z Danžuma, Nyní zástupce velitele první divize nigerijské armády a velitel posádky v Enugu. Ironci a Faiui v patře uslyšeli střelbu a poslali Ironciho pobočníka pro letectvo poručíka Envankva zjistit, co se děje. Ironciho pobočník pro pozemní vojsko, hauský poručík Belou, se nenápadně vytratil, ale neexistují žádné důkazy, že se na puči podílel přízemí byl Envankvo zajat a vzbouřenci mu svázali ruce. Po vyčkávání téměř do úsvitu se plukovník Fajuji vypravil zjistit, co se stalo Envankovi. Také on byl zadržen. Nakonec v devět hodin ráno major Danjuma vyšel nahoru, našel generála Ironciho a zatkl ho. Potom ho odvedl dolů. Za všech, kteří vědí, co se dělo pak, vypovídal jen poručík Envankvo. Ze strany federální vlády tuto věc zahalilo diskrétní mlčení. Následující popis tedy vychází z Envankvova vyprávění. Všichni tři muži byli svlečeni a zbičováni. Potom je vzbouřenci naložili každého do jedné dodávky a celá kolona se pod velením majora Danjumi rozjela. Na křižovat se na silnici Domokoli, odkud jedna odbočka vede do města o Y a druhá ke kasárnám Letmauk, v sídlu čtvrtém Praporu, se kolona rozdělila. Danjuma se vydal zpátky do kasáren, ale nejprve šeptem předal pokyny poručíkovi Valbemu, veliteli eskorty generála Ironciho. Ostatní jeli dál. Po 15 kilometrech byli zadržení vysazeni a museli pokračovat po úzké stezce do buše. Po chvíli je vzbouřenci zastavili a znovu zbyli tak, že se sotva udrželi na nohou. Té došli k potoku, který zajatci ve svém stavu nedokázali přeskočit. Vzbouřenci je přenesli na druhou stranu opodál položili tváří k zemi a ještě jednou zmlátili. V tu chvíli se Envanguo zbavil drátu, jimž měl svázaná zápěstí, a utíkal pryč. Podařilo se mu uprchnout. Zbývající dva muže, polomrtvé utrpením, dorazila střelba ze samopalů. A později našla policie a pohřbila je na Ibaranském hřbitově, odkud byla po šesti měsících převezena do rodných měst. Po rozednění 29. července pokračovaly po celé Nigérii masakry důstojníků i civilistů východního původu, přičemž jejich rychlost, preciznost a podobnost vylučovaly jakékoliv pozdější poukazy na živelný průběh. V kasárnách Letmauk v Ibaranu velící důstojník plukovník Akahan prohlašoval, že o půlnočním výpadu proti generálu mu nic neví. Je však nepravděpodobné, že by někdo mohl bez vědomí velícího důstojníka získat jednotky, vozidla a munici pro obléhání sídla vlády. Na desátou dopoledne plukovník Akahan volal poradu důstojníků, které se sám nezúčastnil. Jakmile se důstojníci shromáždili, příslušníci východních národností byli odvedeni do vězení a odtud posléze do Krejčovské dílny. Do té bylo o půlnoci okny naházeno 630 granátů. Každého, kdo přežil, čekala kulka. Vojáci z východu museli umít krev a pak byli sami zastřeleni. Zlikvidováni byli rovněž všichni členové Ironciho gardy původem z východu. Odpoledne 30. července plukovník Akahan promluvil k nigerijským bojákům, poblahopřál jim a ujistil je, že zabíjení skončilo, neboť situace se už vyjasnila. Po tomto prohlášení začali východní vojáci opouštět ukryty, ale večer přišlo další pronásledování a popravy. Kveprolití trvalo několik dní a bylo doprovázeno znásilňováním manželek mužů východního původu a rozšířením násilností do celého Ibadanu. Plukovník Akahan se později stal govonovým náčelníkem štábu. V Ikeji měli události podobný průběh. 29. července v době snídaně přijel z Lagosu vzdáleného 25 km plukovník Govon. Od pěti hodin ráno se veřané z kasáren scháněli dohromady obyvatele východu včetně mnoha civilistů, policistů a celníků z blízkého letiště. Kolem poledne bylo ve vězení kolem 200 lidí. Večer dorazil poručík Valbe a informoval plukovníka Govona o zajetí a smrti generála Ironciho. Následujícího dne byly z vězení propuštěni všichni civilisté a sepsán seznam zadržovaných vojáků. Podle tohoto seznamu pak popravčí četa vyvolávala důstojníky a mužstvo od nejvyšších hodností. Bylo zabito 8 důstojníků od majora po podporučíka a 250 dalších mužů od praporčíka níž. Popravy doprovázelo obvyklé bytí, avšak když jeden igboský desátník utekl a později o událostech vyprávěl, ostatní dostali pouta a byli vyvedeni na popraviště za vězením. Jakmile vojáky ze severu omrzelo střílení, vzali si nože a pustili se do podřezávání zajaců. Mnoho vězňů bylo před smrtí byčováno a museli ležet v kalužích moči a výkalů. Kapitán Péc okoje se chystal odcestovat na kurz do Spojených států, když ho zadrželi na letišti v Ikeji a odvezli do kasáren. Připoutali ho k železnému kříži, byčovali ho, dokud málem nevypustil duši a pak ho i s křížem hodili do cely, kde zemřel, svědectví o událostech v kasárnách v Ibadanu a Ikeji jsou ve vojenském archivu velitelství národní obrany v Umuaha i v Biáře. Toto vše se odehrávalo necelých 200 metrů od kanceláře, v níž si plukovník Kovon zřídil velitelství a kde byl prohlášen vrchním velitelem ozbrojených sil. Z téže kanceláře sdělil světu, že se snaží udržet zemi jednotnou v době krize. Bez ohledu na pozdější tvrzení, že násilnosti netrvaly dlouho, podle očitých svědků k ním docházelo s přestávkami celé čtyři týdny. 22. srpna jeden mladý důstojník, pocházející ze severu, přivezl z věznice v Benin City několik zadržených, kteří se zúčastnili lednového puče, který se stal záminkou k tomu červencovému. Pět z nich bylo popraveno. Téhož dne se po východní oblasti rozšířila fáma, že plukovník Ojuku chce prosadit repatriaci všech východních důstojníků i řadových vojáků. Poté poručí knuhu vydal pokyn k popravě zbývajících 22 vojáků z východu ve směs poddůstojníků a rozkaz byl bezodkladně splněn. Dlouho před tímto datem plukovník Govon ujišťoval svět, že zabíjení přestalo a podmínky se vrátily do normálu. Plukovník Akahan a major Danjuma nebyli jediní, kteří byli povýšeni za něco, za co se zpravidla končí na šibenici. Mezi 11. a 14. srpnem dorazila do Makurdy uprostřed území Kivu jednotka čtvrtém praporu z Ibadanu. Patnáct vojáků východního původu bylo začeno a drženo ve vazbě. 16. srpna velitel jednotky major Daramola Zajacům oznámil, že budou převezeni do Kaduny a odtamtud letecky odesláni na východ. Konvoj se vydal na cestu a vzadu jel major Daramola v malém terénním autě. Po 80 kilometrech vozidla zastavila a zakouvala do buše, kde čekala popravčí četa. Zajaci byli jeden po druhém vyvoláváni a stříleni. Třem se podařilo uniknout, když vyskočili z nákladáku a schovali se ve vysoké trávě, později pěšky došli domů a vyprávěli, co se stalo. Podplukovník Daramola dnes velí 8. brigádě 2. divize nigerijské armády, která sídlí u silnice z Enugu do Onicky mezi vesnicemi Abegana a Udi. Zde vyprávění o červencových masakrech ukončíme. Jejich dostatečně podrobné popisy lze najít na jiných místech. Ostačí říci, že ve všech kasárnách a posádkách v Lagosu a po celé západní a severní oblasti se odehrávalo přibližně totéž. Vojáci ze severu obsadili zbrojnice a vybavili se, zamkli kolegy východního původu a posléze řadu z nich popravili. Někteří zajaci unikli, zamířili na východ a o rok později tvořili základ Biaferské armády. Z vysokých důstojníků zahynuli především ti od pěchoty a zachránili se technické kádry a proto v současné biaferské armádě většina velitelů od hodnosti majora výše sloužila v nigerijské armádě v technických, nikoli v bojových jednotkách. Než krve prolití skončilo, bylo zabito nebo zmizelo skoro 300 důstojníků a vojáků jako soudržný celek a vpravdě nigerijská instituce, v níž muži všech kmenů a národů, kultur a vyznání mohli žít bok po boku, byla armáda od základů rozvrácena. A armáda zůstala poslední takovou institucí. Navzdory všemu, co se událo předtím a potom, navzdory všemu úsilí, které mohlo vést k úspěchu, udržet Nigérii v nějaké podobě pohromadě, máli být nějaká událost označena jako okamžik, kdy zemřela nigerijská jednota, pak to byla chvíle, kdy generál přezdívaný Johnny Silák padl za Ibadanem do prachu. Cílem převratu byla z části odplata Igbum za lednový puč a z části odtržení severu. Jakmile si podplukovník Govon zřídil základnu v kasárnách v Ikeji, nad hlavní bránou se objevila zvláštní vlajka a zůstala tam 18 dní. Sestávala z podélných prů červené, Žluté, Černé, Zelené a kaky barvy. Lato vlajka Republiky Severní Nigérie. Autobusy, nákladní auta i osobní vozy celé tři dny proudily do Lagosu a západní oblasti a odvážely rodiny ze severu zpátky domů. Posádky v Lagosu a v západní a severní oblasti byly pod kontrolou jednotek tvořených muži ze severu nebo pod jejich velením. Zatímco pokračovalo vraždění vojáků původem z východu, podpolkovník Hasan Kacina, vojenský guvernér severní oblasti, se postavil na stranu vzbouřenců, čímž vzbudil podezření, že pokud přímo nepatřil k organizátorům, přinejmenším tušil, že se něco chystá. Za západ se nevyjádřil nikdo, neboť plukovník Fajují byl po smrti a ani za Legous neměl kdo promluvit. Ve středozápadní oblasti k převratu nedošlo, protože tam scházeli vojáci. Jako obvykleji, jako nejmenšímu regionu nikdo nevěnoval zvláštní pozornost. Východ měl silného guvernéra a loajální posádky, takže tam puč neproběhl. Proto v této oblasti starý režim pokračoval bez přerušení. Když bylo jasné, že severní důstojníci mají v úmyslu dosáhnout nezávislosti, reakce řady míst, včetně Vysoké komise v Británii, byla značně chladná. Z východu plukovník Ojuku věděl, že hrozí nebezpečí a zatelefonoval jorubskému brigádnímu generálovi Ogundipemu, jednomu z nejvyšších armádních důstojníků a oficiálně nástupci generála Ironciho, aby převzal moc a prohlásil se za vrchního velitele. Ojuku slíbil, že pokud k tomu dojde, uzná Ogundipeho ve funkci. Joruba své šance neviděl příliš optimisticky a po slabomyslném tříminutovém rozhlasovém projevu, v němž všechny vyzval ke klidu, se vytratil do Dahome a odtud do Londýna, kde o několik měsíců později svolil, že se stane vysokým komisařem pro Nigérii. Britská vysoká komise a další instituce se mezi tím snažily odradit sever od vyhlášení nezávislosti. O samostatnou existenci však neusilovali jen severní důstojníci, přáli si ji aktéři nepokojů z května, hovořilo o ní také černové memorandum emírů a souhlasila by s ní velká většina obyvatel severní oblasti. K jejich udržení v rámci Nigérie nezbývalo než nasadit osvědčený postup, Buď to tady povedeme, nebo jdeme pryč. Podle pozdějších vyprávění vysoce postavených státních úředníků, kteří pracovali v Lagosu, britský vysoký komisař Sir Francis Cummingbruce dopoledne 1. srpna 6 hodin soukromně jednal s Govonem. Govon poté podal hlášení ostatním Severanům. Když odpoledne telefonoval z Enugu plukovník Ojukvu, aby se zeptal, co Govon zamýšlí, dozvěděl se, že skupina hodlá zůstat v Lagosu a převzít celou zemi. Když Ojukvu protestoval, Govon odpověděl, tohle moji chlapi chtějí a tohle taky dostanou, a měl pravdu. v první rozhlasový projev k národu byl dopředu připravený a nahraný a teď jej čekalo kvapné, a avšak nepříliš vydařené sestříhání. Dovon v něm pronesl, nyní se dostávám k nejobtížnější, ale zároveň nejdůležitější části tohoto prohlášení. Uvědomuji si, jaké zklamání a hluboký žal způsobím všem, kteří upřímně a opravdově milují Nigérii a nigerijskou jednotu, doma i v zahraniční, zejména našim bratrům v britském společenství národů. V důsledku posledních a dřívějších podobných událostí jsem dospěl k pevnému přesvědčení, že již nemůžeme čestně a upřímně pokračovat ve stávajícím kurzu, protože důvěra v náš unitární systém vlády neobstála ve zkoušce času. O tomto problému jsem již hovořil. Stačí říci, že vezmeme-li v úvahu veškeré politické, hospodářské i společenské ohledy, jednota pozbyla základu, Případně byla tolikrát silně otřesena, nejednou, ale mnohokrát. Proto cítím, že bychom měli přeskoumat otázku naší národní pozice a zjistit, zda můžeme zabránit úplnému zničení této země Schwarz op. Cit. strana 211. Předposlední věta je nedokončená. Po spojení jako tolikrát silně otřesena, Nejednou, ale mnohokrát lze očekávat spojku, že a dále výčet důsledků takových otřesů. Kromě toho je nesmyslné předpokládat, že snaha zabránit úplnému zničení země způsobí zklamání a hluboký žal všem, kteří Nigérii upřímně milují. Ve skutečnosti projev před sestříháním musel oznamovat osamostatnění severní oblasti. Pokud by k němu došlo západ, středozápad a východ by brzy dospěli k přiměřenému kompromisu a krátce na to by sever a jich mohli vstoupit do konfederace autonomních států nebo alespoň jakéhosi uspořádání společných státních služeb. Díky němuž by všechny strany měly na dosah dřívější ekonomické výhody a zbavily by se nebezpečné rasové nesnášenlivosti mezi severní a jižní oblastí. Govon se buď sám jmenoval, nebo byl jmenován vrchním velitelem ozbrojených sil a předsedou národní vojenské vlády Nigérie. Plukovník Ojuku na východě neotálal s prohlášením, že Govon nemá ani na jednu funkci právo. Pokud chceme pochopit, proč dnes existuje Biafra, je nezbytné uvědomit si, že po 1. srpnu 1966 Nigérie neměla zákonnou vládu a jeden vzbouřenecký režim, ale fakticky dvě oddělené vlády spravující různé části země. Červencový převrat se od lednového zásadně lišil v jednom ohledu, což se do 1. srpna jasně projevilo. Po prvním puči spiklenci nezískali moc, ale skončili za mřížemi. Přitom druhém převzali kontrolu nad federální vládou a dvěma oblastmi. Třetí oblast později nový režim uznala. Čtvrtá oblast tak neučinila a nenařizovali jí to žádný zákon. Proto převrat neuspěl. Jeho cílem byla pomsta, což se zdařilo, a poté osamostatnění, což nevyšlo. Když se druhý cíl změnil v převzetí moci, vůdcové puče museli získat podporu dvou oblastí stojících stranou. Protože se jim to nepodařilo v případě té větší, Nigérie se prakticky rozdělila na dvě části. Avšak britské ministerstvo zahraničí dostalo, co chtělo, a nová vláda získala uznání. Když říjnu Govon nabádal Severany, aby přestali zabíjet lidi z východu ve svém středu, mohl použít tato slova: Všichni víte, že od konce července Bůh ve své moci svěřil zodpovědnost za tuto naši velkou zemi, Nigérii, do rukou dalšího seveřana. Otázka legitimity. Jeden z hlavních argumentů nigerijské a britské vlády proti Biaře spočívá v tom, že její vláda je nelegitimní, neboť jedinou zákonnou vládou v zemi zůstává kabinet plukovníka Govona. Někteří znalci práva a rozhodně nejen Biařané ne, však tvrdí, že určité oprávnění mají obě. Současná nigerijská vojenská vláda je založena na praktickém ovládnutí hlavního města a tří někdejších oblastí a podléhá jí 70 obyvatelstva. Diplomatický svět je posedlý hlavními městy a moc nad hlavním městem pro něj hodně znamená. Kdyby Legou sležel ve východní oblasti a Govon by ovládl tři zbývající, zatímco vládu nad východem a hlavním městem by si podržel plukovník Ojuku, Náklonnost diplomatů by se možná apnula opačným směrem. Vrzení plukovníka Ojukvíja, že ne jeho, ale spíše Govonova vláda je vzbouřenecká a tedy nelegitimní, vychází z kontinuity zákonné moci ve východní oblasti po červenci 1966. Před ním byl generál Ironci jmenován do funkce vrchního velitele a hlavy nejvyšší vojenské rady téměř celým tehdejším kabinetem. Kdyby se tatáž vláda sešla po smrti premiéra Baleuj, tehdy se předpokládalo, že byl jenom unesen pod vedením nějaké igboského ministra, možná by se později tvrdilo, že jmenování bylo zmanipulované. Předsednictví se však ujal Dybcharima, Národností Hauza a Vysoký představitel strany Severní Lidový kongres. Generál Ironci ani nevyvíjel zvláštní tlak na politiky. Vysvětlil jim vcelku realisticky, jak se ukázalo, že nemůže zaručit lojalitu armády právnímu řádu, pokud se sama armáda neujme vlády. Nešlo o žádné přehánění, protože Nzeogvů postupoval na jich a řada posádek vřela nespokojeností. Jmenování generála Ironciho lze tedy považovat za legitimní. A právě on posléze jmenoval plukovníka Ojukvíja guvernérem východní oblasti, což také proběhlo podle zákona. Pro plukovníka Ojukvíja byl jediným mužem, který měl právo stát se nástupcem generála Ironciho druhý nejvýše postavený důstojník, brigádní generál Ogundipe. Pokud by se funkce neujal Ogundipe, nástupce by muselo zvolit plenární zasedání nejvyšší vojenské rady. K němu nedošlo. Prukovník Govon buď jmenoval sám sebe, nebo se o to postarali vzbouřenci v prvních třech dnech po 29. červenci. Z nimi byl jen jeden člen rady, plukovník Hasan Usmán Kacina, guvernér Severní oblasti. Dokonce ani pozdější zasedání rady, které Govona potvrdilo ve funkci, nebylo plenární, protože se konalo za podmínek, nichž by plukovník Ojuku v případě účasti měl jen nepatrnou šanci na přežití. Úze na východě vláda pokračovala bez přervání událostmi z července 1966. Řetězec legitimních jmenování zůstal nepřerušený. Probiářany bylo vzhledem k zacházení, kterého se dostávalo jejich oblasti a tamním obyvatelům, oddělení od Nigérie v květnu 1967 legitimním krokem podle mezinárodního práva a tento názor má zastánce i za hranicemi. Kapitola 5. Dva plukovníci Dva muži, kteří nyní drželi moc ve dvou nesměřitelných částech Nigérie, byli naprosto rozdílní. 32-letý podplukovník Jakubu Govon byl synem metodistického kazatele a školeného misionáře z jednoho z nejmenších severních kmenů z Hoscho. Narodil se nedaleko města Bauchy. V mládí navštěvoval misijní školu a pak gymnázium. V 19 letech vstoupil do armády a měl to štěstí, že byl vyslán studovat na britských důstojnických školách Eton Hall a následně Sandhurst. Po návratu do Nigérie začal kariéru jako důstojník pěchoty a potom znovu studoval v Anglii, především v Hithe a Varminstru. Poté se stal pobočníkem vrchního velitele a stejně jako generál Ironci sloužil v nigerijském kontingentu v Kongu. Během lednového puče byl na dalším kurzu v Anglii, tentokrát na koleji štábu společných služeb. Také vzhledem se výrazně liší od druhého důstojníka z opačného břehu Nigeru. Je malý, elegantní a pohledný, vždycky pečlivě učesaný a s okouzlujícím chlapeckým úsměvem. Nic však obavu se nerozděluje tak jako jejich povahy. Kdo govona dobře znají a sloužili pod ním, ho popisují jako příjemného a mírného člověka, který by mouše neublížil při nejmenším osobně. Ké však hovoří o tom, že se vyznačuje značnou samolibostí a také trémou, ačkoliv od nástupu k moci učaroval již řadě cizinců oblasti politiky mu umírněnější bějařané nejčastěji vyčítají, že je slabý a váhavý, když má učinit pevné rozhodnutí, nechá se snadno ovlivnit silnějšími a energičtějšími osobnostmi, nedokáže čelit nátlaku a rozhodně neumí zvládnout mnohé z armádních důstojníků, kteří vedli červencový puč nebo státní zaměstnance. Pro něž se jeho režim stal prostředkem k uchopení moci v zemi. Pro Biafra Negovon ni nikdy nebyl skutečným vládcem Nigérie, ale mezinárodně přijatelnou figurkou, hodící se pro hovory s novináři, okouzlování diplomatů a předvádění v televizi. Govonův slabý charakter se projevil zejména po jeho nástupu k moci. Jedním z jeho prvních činů bylo vydání rozkazu, aby přestali vraždy východních důstojníků a bojáků nigerijské armády. Jak již víme, popravy téměř nerušeně pokračovaly až do konce srpna. Ní po dvou letech zřejmě neovládal ozbrojené síly o nic lépe. Občas se před dopisovateli a diplomaty zapřísahal, že nařídil zastavení bombardování civilních cílů v Biáře, ale obchody, kostely a nemocnice byly dál terčem raket, pum a kulometů. Podplukovník Huqvijemeka Odumegvu Ojukvu je úplně jiný člověk. Narodil se před 35 lety v Zungeru, městečku v severní oblasti, kde jeho rodiče pobývali na krátké návštěvě. Jeho otec Luis Odumegvu Ojukvu, jenž zemřel v září 1966 s rytířským titulem a několika miliony liber v bance, začal jako drobný obchodník ve městě Enévy ve východní oblasti. Vybudoval dopravní společnost s celostátní působností a měl dost předvídavosti, aby ji prodal, když došlo k rozvoji železnice a uložil peníze do nemovitostí a cených papírů. Všechno, čeho se Luz Ojuku dotkl, se proměnilo ve zlato. Investoval do stavebních pozemků v Lagosu, když byli za babku, a než zemřel, ceny bažinatých pársl na ostrově Victoria vylétly do oblak, protože tu mělo vzniknout nové diplomatické a vilové předměstí rozrůstajícího se hlavního města. O jeho druhém, ale oblíbeném synovi se dá sotva vyprávět, že začínal z ničeho. Rodinná rezidence, ve které si mladý Emeka Ojuku hrál, než byl poslán na studia, byla luxusní. Jako většina zámožných podnikatelů přijímal Luis Ojukvu mnoho hostů a jeho sídlo bylo místem setkávání bohaté elity prosperující kolonie. V roce 1940 mladý Ojukvu začal studovat na katolickém misijním gymnáziu, ale brzy přešel na Královu kolej, honosnou soukromou akademii, do detailů napodobující jednu britskou internátní školu. Zde zůstal až do třinácti, kdy ho otec poslal na Epsom College, rozloženou ve zvoněné zelené krajině anglického hrabství Surrey. Ojuku později vzpomínal, že zpočátku se v Británii cítil naprosto ztracený v moři bílých tváří. Osamělost afrického chlapce v úplně cizím prostředí se stala prvním důležitým faktorem, který formovala jeho povahu. Musel se spoléhat sám na sebe a proto si vypěstoval soukromou filozofii absolutní soběstačnosti, bezvýhradného spoléhání na vnitřní zdroje, které nevyžaduje žádnou vnější podporu druhých. Navzdory častým střetům s uznávanou autoritou v podobě školníka si vedl poměrně slušně, hrál dobře rugby a vytvořil nový juniorský rekord vodu diskem, který platí dodnes. V 18 letech se přesunul na Lincoln College v Oxfordu. Zde měl první názorový střed s otcem a vyhrál v něm. Louis Oyuku byl v podstatě viktoriánský otec, umanutá hlava rodiny, která od potomků neočekávala odpor vůči svým přáním. V druhém synovi údajně poznával sám sebe a nejspíš měl pravdu. Vujs Ojuku chtěl, aby syn studoval právo, ale Emeka Ojuku po povinném prvním roce přišel na moderní dějiny, které ho víc zajímaly. Pořád hrál rugby, málem se dostal do univerzitního týmu a dokončil studia bez velké námahy. Tři roky v Oxfordu byly nejšťastnější v jeho životě. V 21. byl silný, pohledný, bohatý a bezstarostný. Když se vrátil do Nigérie, nebyl v Lagosu pozorohodný ničím jiným než bezvadným střihem svých anglických obleků, jak dnes vzpomíná. Pak přišla druhá neschoda s otcem. Zřejmě se předpokládalo, že Ojuku nastoupí do některé z prosperujících firem otce nebo jeho přátel, kde by měl zajištěný automatický postup a minimální pracovní povinnosti. O jeho nezávislosti dobře vypovídá, že hledal práci, níž by se mohl prosadit bez všemocné vysačky se jménem Ojuku. Rozhodl se pro státní zprávu a požádal o místo v severní oblasti, ve které by se zbavil otcovského vlivu. Neodmyslitelný regionalismus státní zprávy mu v tom ale zabránil. Sever byl pro severany a tak mladého Ojukvíja poslali na východ. Pro otce to byla rána, když syn přijal skromné úřednické místo, avšak musel se s tím vyrovnat. Přechod do východní oblasti ojukvu snášel těžce. Doufal, že unikne otcovu jménu a prestiži. Z toho na ně narážel na každém kroku. Luis Ojukvu byl místní chlapec, který se vypracoval, jeho jméno působilo jako kouzelná formule a nový pomocný úředník oddělení rychle pochopil, že bez ohledu na skutečnost budou jeho pracovní výkony ve výročních hlášeních popisovány jako vynikající. Žádný nadřízený si nedovolí stavět mladého Ojukvíja do špatného světla. Něco takového se mladíkovi příčelo. Ve snaze prokázat své schopnosti se vrhl do práce, co nejčastěji pobýval mimo město a podílel se na budování silnic, příkopů a kanálů mezi rolníky. Zvláštní schodou okolností tak získal důležité poznatky pro svou současnou pozici, z nichž neustále čerpá. Za dva roky proteční mladík z Lagosu poznal obyčejné igby. Příslušníky svého vlastního národa a porozuměl jejich problémům, nadějím a obavám. Nejpodstatnější je, že si je vědom jejich nedostatků a chápe jejich selhání, která často narážejí na nepochopení ostatních úředníků se západním vzděláním. Z tohoto spojení s lidmi a obousměrné komunikace dnes vychází jeho přístup k vedení Biaferského lidu což stále vyvádí z míry jeho zahraniční oponenty, kteří by uvítali, kdyby se už dávno stal obětí převratu. Lidé vědí, že Ojukvu rozumí jim i jejich obyčejům a prokazují mu za to neochvějnou loajalitu. Po dvou letech ve státní správě, kdy ve východní oblasti pracoval mezi Igby i dalšími národnostmi, se však rozhodl odejít a vstoupit do armády. Důvod působí ironicky u člověka, jenž je dnes některými obvinován z rozbití federace. Ojuků byl natolik přesvědčený federalista, že mu přísná regionalistická omezení ve státní správě šla na nervy. V armádě spatřoval instituci, kde kmen, rasa a původ sami o sobě nic nezaručují. V takovém prostředí se navíc mohl zbavit obtěžující prestiže jména Ojuku a vydobít si povýšení vlastními zásluhami. Okamžitě ho poslali na důstojnickou školu Eaton Hall v Chesteru, kterou dokončili jako podporučík. Někdy se lze setkat s milnou informací, že studoval na akademii v Sandhurstu. Po dalších kurzech v Hithe a Varminstru se vrátil domů a poprvé byl přiřazen k útvaru pátém praporu v Kanu v severní Nigérii. Po dvou letech byl povýšen na kapitána a přeložen na velitelství armády v kasárnách IKEA v Lagosu. To bylo v roce 1960, kdy země vyhlásila nezávislost. Pro bohatého svobodného důstojníka oblíbené nigerijské armády byl život velice příjemný. V roce 1961 byl poslán na západoafrickou výcvikovou školu pohraničních sil v Teschie v Gehaně, kde přednášel taktiku a vojenské právo. V kurzu taktiky vynikal poručík Murtala Mohamed. Ještě téhož roku se kapitán Ojuku vrátil k pátém braporu v Kanu, ale brzy byl povýšen na majora a převlen na velitelství první brigády v Kaduně. Během bojů s katančskými separatisty sloužil také u třetí brigády mírových sil OSN v Luluabergu v končské provincii Kasaj. Poté byl vybrán do dalšího vojenského kurzu a v roce 1962 navštěvoval kolej Štábu společných služeb v Anglii. V lednu 1963 se stal podplukovníkem a tedy prvním vysokým zásobovacím důstojníkem domorodého původu v nigerijské armádě. V této funkci činil rozhodnutí a získával zkušenosti, které mu následně umožnily usvědčit britskou armádu ze lži, že zásilky zbraní z Londýna do Lagosu jsou jen součástí tradičních dodávek, zastával zásadu nakupovat za nejlepší cenu bez ohledu na zdroj. Na základě této politiky byla zrušena většina starých smluv s britskými zbrojařskými firmami a uzavírali se výhodnější zvýrobci z Nizozemska, Belgie, Itálie, západního Německa a Izraele. Když pak vypukla válka, nigerijská armáda závisela na britských dodávkách jen v oblasti slavnostních uniform a obrněných vozidel. Po roce se Oyuku vrátil k pátém braporu jako velící důstojník. Zatímco v roce 1965 pobýval v Kanu, mladý major Nzeokvu v Kaduně připravoval převrat na leden 1966. Nikoho později ani nenapadlo, že plukovník Ojukvu náležel ke spiklencům nebo o Puči věděl. Zbouřenci ho zjevně pominuli. Třeba že byl znám jako příliš provládní člověk, ještě podstatnější nejspíš byl jeho důraz na dodržování zákonů, kvůli němuž by v spouru proti legálně ustavené vládě odsoudil. Během puče z ledna 1966 byl jedním z mála, kteří nestratili hlavu svolal správce provincie a emíra z a vyzval je, aby mu pomohli zabránit v Kanu a v celé provincii nepokojům a násilnostem. Podařilo se jim to a v Kanu k žádným výtržnostem nedošlo. Po několika hodinách zavolal generálu Ironcimu a ujistil ho podporou svou i pátém praporu když po několika dnech ironci potřeboval nějakého východního důstojníka na místo vojenského guvernéra východní oblasti, dosadil do funkce ojukvíja. Ve věku 33 let byl plukovník ojukvůj jmenován do čela svého národa a dalších pěti milionů najkboských obyvatel východní oblasti. Bestarostné dny skončily. Podle těch, kteří ho tehdy znali, se výrazně změnil. Pod tíhou odpovědnosti vládnutí a později vůdcovství se z temperamentního mladého důstojníka stal uvážlivější muž. Stále bere nesmírně vážně funkci spíše než sám sebe. Tedy ještě nevěděl, že ho v květnu 1966 čekají masakry vlastního národa, pak nový převrat, další zabíjení, nenávist, nedůvěra, porušené sliby rozhodnutí vyhovět přání lidu a otrhnout se od Nigérie, válka, strádání, pomluvy v polovině světa a možná i smrt. Té, co se v lednu 1966 ujal funkce, se však situace jevila jinak. Podobně jako plukovníci Fajui a Eor se i plukovník Ojuku bez váhání pustil do boje s korupcí, která zasahovala do veřejného života na východě. Stejně jako jinde na jihu, ale ne na severu, někteří vysocí politici starého režimu během důkladné očisty skončili ve vazbě. Nikvětnové masakry v severní Nigérii příliš neoslabili Ojukvovu víru v jednotnou Nigérii. Když generál Ironci získal od sokotského sultána ujištění, že vraždění ustane. Plukovník Ojukvu využil návštěvy starého přítele Emíra Skana ve městě Ncuka, aby své krajany, kteří uprchli ze severu, vyzval k návratu do zaměstnání. Později tohoto prohlášení litoval a výčitky, že mnozí z těch, kteří ho uposlechli, byli zabiti, ho trápí dodnes. V současné situaci je plukovník Ojukvu téměř ojedinělou postavu ve dvou směrech. Za prvé, nekompromitoval se účastí ve skorumpované vládě politiků, přičemž současní představitelé v Lagosu jsou převážně ti, kteří se podílali na někdejším politickém cirkusu, jehož neodmyslitelnou součástí bylo obohacování se z veřejných fondů. Nezapojil se ani do jednoho vojenského převratu, zatímco převážná část vojáků, kteří dnes ze zákulisí ovládají nigerijskou politiku, má na rukou krev z července 1966. Za druhé je zaslouženě bohatý. Po otcově smrti v roce 1966 zděděl obrovské pozemky v Lagosu i jinde. Dědictví však netvořily pouze nemovitosti. Starý finančník uložil značné sumy ve švýcarských bankách a před smrtí o nich druhému synovi pověděl a poskytl mu k ním přístup. Kdyby se plukovník Ojukvu po červencovém převratu spojil s lagoskou klikou, mohl si veškerý majetek ponechat a zůstat v úřadě. Díky tomu by nepřišel o pozemky v Lagosu a celé jení v Nigérii. Pokud jde o zámořský majetek, Ojukvu prohlásil, že ji nejprve do poslední pence utratí v zájmu Biafry, než sáhne na někdejší finance východní oblasti. Jeho jmění bylo odhadnuto na 8 milionů liber. Kapitola 6. Podzimní zvěrstvo. Situace po červencovém převratu byla složitá a krajně nepříznivá. Když do východní oblasti dorazily zprávy o zabíjení východních vojáků v kasárnách po celé severní a západní Nigérii, vzbudily obrovské pohoršení. Začaly přicházet první skupiny důstojníků a vojáků, kteří beze zbraní a v civilních šatech postupovali nocí a přes den se skrývali, překročili niger a vyprávěli o tom, co prožili. Pro plukovníka govona to byl rozhodující týden. Bývá uváděno několik důvodů, proč byl vybrán za vůdce spiklenců. Že byl druhým nejvýše postaveným důstojníkem je evidentně smyšlený. Průkovníkovo tvrzení z rozhlasového projevu 1. srpna, že ho jmenovala většina stávající nejvyšší vojenské rady, bylo na východě i hned odmítnuto. Rada totiž nepřijímala rozhodnutí na základě většiny a kromě toho se nesešla. Třetí důvod jmenování, uváděný zejména autory v Emigraci, spočíval v tom, že Govon byl jediným mužem, který dokázal zbouřence ovládnout. Nový režim se potýkal se třemi naléhavými neřešenými problémy. Bylo třeba zastavit zabíjení v armádě, najít všeobecně přijatelného vrchního velitele a vytvořit jednotný základ budoucího spojení čtyř oblastí. Plukovník Ojukusice sice nebyl ochoten uznat vládu plukovníka Govona, ale uvědomoval si, že nemáli Nigérii zachvátit chaos, je nutné pokusit se o spolupráci s novým režimem. Proto z Enugu telefonicky navrhl schůzku zástupců vojenských guvernérů, na níž snad bude dosaženo dohody o přinejmenším dočasném spojení regionálních armádních uskupení, která po převratu vznikla. Vedoucí silou v severní a západní oblasti a v Lagosu byla severní armáda. Obyvatelé východu v armádě, tedy federálních silách, byli zabiti nebo vyhnáni, většina zástupců středozápadu, jichž nebylo mnoho, patřila ke středozápadní igboské skupině a proto se počítali k východu a potkali je stejný osud a mužů západního původu byla v ozbrojených silách pouze hrstka. Jorubové se do armády tradičně hlásili jen zřídka. Setkání zástupců skutečně proběhlo 9. srpna a se souhlasem Severanů na něm bylo dosaženo důležité dohody, že všichni vojáci se vrátí do oblastí, odkud pocházejí. Třeba, že ji pozdější autoři často přehlíželi, tato dohoda mohla zachránit Nigérii, kdyby byla uskutečněna. Na západě měl převrat podporu pouze bývalých politiků z Akintolovy doby, které většina obyvatel nesnášela. Návrat severních vojáků na sever by obyvatelům západu umožnil projevit svůj názor, což nepřicházelo v úvahu, dokud severané měli pod kontrolou místní kasárna a silniční zátarasy. Předseda Avolovo byl propuštěn z vězení a stále byl dost populární na to, aby se mohl stát mluvčím západu. Ale nový režim nedovolil. Přišel s výmluvou, že v armádě nejsou prakticky žádní rubové, kteří by nahradili Severany. O bezpečnost se však mohla postarat policie, protože obyvatelé západu neměli důvod vyvolávat nepokoje jenže vojáci ze severu zůstali a obyvatelstvo západu a východu je vnímalo jako okupační armádu, čemuž často odpovídalo jejich chování. Průkovník Ojuku se ve východní oblasti striktně držel dohody. Vojáci původem ze severu se z posádky v Enugu vlakem odebrali zpátky do severní oblasti a v souladu s podmínkami ujednání z 9. srpna si s sebou mohli vzít zbraně a munici pro případ, že by je cestou někdo napadl. Tyto zbraně měly být poslány na zpátek, jakmile oddíly budou doma. Jenže jednotky z Enugu si je ponechali i v Kaduně a o vracení už nepadlo ani slovo. Vojáci východního původu se bez ohledu na umístění dožadovali návratu domů. Kromě uprchlíků z 29. července a následujícího období byly další skupiny stále nedotčené. Ze severu byly některé poslány do východní oblasti, avšak beze zbraní, a tak na ně cestou opakovaně útočilo místní nepřátelské obyvatelstvo. Napětí rostlo. Ke konci měsíce se ukázalo, že o stovkách vojáků dosud nejsou žádné zprávy. Průkovník Ojuku tedy požádal, aby jim byl umožněn návrat a následně došlo k popravě 22 mužů v Ikeji. Tyto události samozřejmě na východě vyvolaly reakci. Po květnových masakrech na severu zřídil generál Ironci vyšetřovací komisi pod vedením soudce britského nejvyššího soudu. Stejně postupovali Britové po nepokojích ve městě JOS v roce 1945 a krve prolití v kanu v roce 1953. Ještě než komise zasedla Ironci požádal o krátké předběžné vyšetření náčelníka štábu. Navzdory několika výzvám nejvyšší vojenské rady plukovník Govon otálel a tvrdil, že zprávu ještě nestihl připravit. Nakonec ji nedokončil a jakmile převzal moc, rozpustil také komisi, která se tedy vůbec nesešla. V důsledku toho nebyl kvůli květnovým masakrům nikdo obviněn, nebylo zahájeno trestní stíhání a oběti nedostali žádné odškodnění. Na východě byl plukovník Govon stále podezřelejší, zdálo se, že nikdy neměl v úmyslu květnové zabíjení objasnit. Tomuto dojmu přispěl sám Govon, když nechal zveřejnit dokument, podle něhož nepokoje neměli jinou příčinu než vydání výnosu o sjednocení 24. května. Ve skutečnosti byl tento výnos jednomyslně přijat nejvyšší vojenskou radou, ve které zasedali také dva seveřané, plukovník Hasan Kacina a kamselem. Daleko důležitější a často přehlížený je úplný zvrat ve východním uvažování o otázce budoucího uspořádání Nigérie. Obyvatelé východu bývali nejhodlivějšími zastánci myšlenky jednotné Nigérie, zasazovali se o její naplnění více než kterákoliv jiná etnická skupina a neustále ji obhajovali na politické úrovni mezi 29. červencem a 12. září však obrátili o 180 stupňů. Neudělali to z vlastní vůle, ale pod tlakem posledních událostí. Klivý odstavec v jedné oficiální publikaci vlády východní oblasti vysvětluje, k jakému závěru tamní obyvatelé na podzim dospěli, jak jasně ukázali poslední události, přesvědčení občanů východu, že jedině silná ústřední vláda dokáže udržet jednotu země, bylo příliš troufalé a zřejmě zjednodušovalo situaci. Dnes se zdá, jako by celý základ východního pojetí jednotného národa, jediného občanství a osudu nikdy neexistoval The Problem of Nigerian Unity, The Case of Eastern Nigeria, strana 28. Nebylo snadné něco takového přiznat a rozčarování je zjevně hluboké, skoro traumatické. Dodnes se odráží ve vyprávění Biářanů, kteří se tenkrát nacházeli v centru dění. Mezitím ve všech oblastech začaly na všech úrovních diskuse o tom, jaký postoj budou tyto oblasti zastávat na blížící se konferenci o revizi ústavy, která měla začít 12. září v Lagosu. Východ na této konferenci navrhoval volné společenství států s rozsáhlou vnitřní autonomií. Nejen proto, že této variantě dával přednost, ale protože to bylo jediné uspořádání odrážející současnou situaci. O tři měsíce později plukovník Ojuku vyjádřil tento názor dvěma větami, bude lepší, když se trochu vzdálíme a přežijeme. Bude daleko horší, když se přiblížíme a při srážce zahyneme zápis z jednání nejvyšší vojenské rady Abury Ghana 4. 5. ledna 1967, strana 45. Sever byl rovněž pro volnou federaci dokonce ještě volnější, než navrhoval východ. Severní návrh počítal s takovou autonomií, že se prakticky jednalo o konfederaci několika států a všem bylo jasné, co si Severané přejí. Jejich delegace předložila podrobné memorandum o východoafrické organizaci společných služeb, kterou doporučovala jako model. O nigerijské jednotě se Severní delegace ve svém návrhu vyslovila takto. Poslední události nigerijským vůdcům ukázaly, že pokoušet se stavět budoucnost této země na přísně politické ideologii by bylo nerealistické a katastrofální. Příliš dlouho jsme předstírali, že mezi národy naší země nejsou žádné rozdíly. Musíme otevřeně přijmout nespochybnitelnou skutečnost prvořadé důležitosti zejména pro budoucnost nigerijského experimentu a to, že jsme různé národy spojené nedávnými dějinami. Předstírat něco jiného by bylo pošetilé původní memorandum předložené severní delegací na konferenci o revizi ústavy, která byla zahájena v Lagosu 12. září 1966. Celý text uvádí publikace The and Constitutional Developments in Nigeria, strana 23. Podobnost závěrů v této pasáži a v citované východní publikaci je zřejmá. Zdálo se, že vůbec poprvé se východní a severní oblast shodly na své evidentní neslučitelnosti. Sever zašel ještě dál, když požadoval, aby jakákoliv nová nigerijská ústava obsahovala klauzuly o možnosti odtržení, každý členský stát Unie by měl mít právo na úplné a jednostrané vystoupení z Unie a uzavření takových dohod o spolupráci s ostatními členy, jaké tito členové budou společně či jednotlivě považovat za vhodné. Tamtéž strana 25. na rozdíl od východního přístupu bylo stanovisko severu v naprostém souladu s desítkami let tradice. Pak došlo k dalšímu obratu o 180 stupňů. Po několika dnech v Lagosu vznikl dojem, že uvnitř severní delegace zuří krize. Z Kaduny přijel plukovník Kacina, delegáti spěšně odcestovali na sever a jednání bylo přerušeno. Když se severané po konzultacích vrátili, předložili úplně jiné návrhy. Tentokrát chtěli silnou a účinnou ústřední vládu a oslabení autonomie oblastí souhlasili s vytvořením více států v rámci Nigérie, tuto myšlenku dříve kategoricky odmítali a přistoupili na vyškrtnutí jakékoliv zmínky o otržení. Existuje několik vysvětlení tohoto pozoruhodného zvratu v tradičních severních postojích. Podle jednoho zástupci středního pásu, jehož obyvatelé, co by pěchota tvořili jádro armády, dali jasně najevo, že nepřipustí znovu zavedení regionální autonomie, neboť by pro ně znamenala návrat nevítaných emírů a tlačili na severní a ústřední vládu s pomocí své převahy v armádě, na které teď obě skupiny vládců závisely, aby ustoupili jejich požadavkům. Je to pravda, do nigerijské politiky vstoupila nová síla v podobě menšinových kmenů a vyvolala to, co Walter Schwarz označuje jako třetí převrat. Další vysvětlení hovoří o tom, že emírové pochopili nebo si nechali vysvětlit, že fakticky autonomní oblasti by převážně závisely na vlastních příjmech a že sever by musel sám splácet obrovské půjčky na stavbu přehrady Kajny a železniční trať do Bornu, zatímco východu by připadla většina peněz za ropu. Podle třetího vysvětlení se do práce pustili britští diplomaté a využili svého nepochybného vlivu, aby sever přesvědčili, že Whitehall si rozhodně nepřeje přeměnu Nigérie ve volnou konfederaci států. Za čtvrté je možné, že si severní vláci uvědomili, že mohou představitelům menšinových kmenů ponechat vedoucí funkce v unitární Nigérii a dokonce podpořit vznik nových států, pokud si v zákulisí podrží skutečnou moc a ústřední vláda bude dál záviset na síle armády, přičemž armáda zůstane nástrojem severu. Určité důkazy na podporu této teorie se objevily později, když byl po zdánlivém rozdělení severu na šest států plukovník Kacina dotázán dopisovatelem BBC, zda tato změna nějak ovlivní tamní tradiční mocenskou strukturu. Plukovník odpověděl ani v nejmenším, když se uprostřed současné války zdálo, že by Govon mohl mít rozhodující převahu, Kacina na přístupové cesty severně od Lagosu rozmístil brigádu Hausu a sám se jmenoval náčelníkem štábu armády místo dalšího Severana plukovníka Bisaly. Ať byl důvod změny jakýkoliv, přišla tak náhle a nečekaně, že zaváněla nějakou zákulisní dohodou a spokojenost Vitehalu byla natolik evidentní, že lze jen stěží uvěřit, že se britská vysoká komise spokojila s rolí nestraného přilížejícího. Konference o ústavě nedospěla k žádnému závěru, jelikož ji přerušila a zničila další vlna zabíjení občanů východního původu na severu, zatím nejhorší a dost silná na to, aby jednou provždy zničila jakékoliv iluze, že nenávist severu vůči východu ochabne ve fázi přechodu k novému národu a vzbudila v obyvatelích východu pocit, že jako národ mohou přežít jedině mimo Nigérii. Ve vysvětlujících publikacích, které později vydávala nigerijská vojenská vláda, nikoli překvapivě jsou federální tiskoviny silně pro sevemí, se uvádí několik příčin masakrů a jejich rozsah je značně bagatelizován. Zkoumání těchto zlehčujících argumentů dokládá, že byly vymyšleny až po masakrech a rozbor příslušných údajů a jejich přeskoumání evropskými očitými svědky dokazuje jejich nepravdivost. Hlavní výmluva spočívá v tom, že zabíjení obyvatel východu na severu bylo reakcí na násilí vůči Severanům ve východní oblasti. Ve skutečnosti sice došlo k útokům proti Severanům žijícím na východě, avšak první byl zaznamenán celých sedm dní po vraždění občanů východního původu v severní oblasti. Stejně jako v květnu byly masakry připravovány a organizovány skupinami, které se zkompromitovaly již v lednu. Bývalými politiky, státními zaměstnanci, úředníky místní samozprávy a stranickými rváči. Na severu opět jezdili od města k městu pronajaté autobusy, obyvatelstvo bylo nabádáno k násilnostem a následovali výpady proti cizineckým čtvrtím obývaným přistěhovalci z východu. Jeden rozdíl byl nápadný, na sklonku léta se policie a armáda nejen připojili, ale v mnoha případech aktivně vedli tlupy zabijáků a šli příkladem vrabování a znásilňování. Naplno zvěrstva propukla mezi 18. a 24. zářím, tedy jen pár dní po zahájení Lagoské konference o ústavě, a to v severních městech Makurdy, Mina, Boko, Gombe, Jos, Sokoto a Kaduna. Čtvrtý prapor v Kaduně opustil kasárna a vytáhl proti civilistům. Plukovník Kacina vojáky varoval, ať násilností zanechají, avšak bez sebe menšího účinku. 29. září 1966 plukovník Govon pronesl rozhlasový projev, jehož údajným účelem mělo být ukončení nepokojů. Prohlásil v něm, jak se zdá, události překročily únosnou mes a není zavládla bezohlednost a nezodpovědnost, čímž u posluchačů vyvolal dojem, že do jistého bodu může být zabíjení lidí z východu považováno za rozumný postup. Jeho snaha se tak jako tak minula účinkem. Pogromy neskončily, naopak se rozhořely naplno. Pokud by se snad čtenář domníval, že popisy událostí jsou smyšlené, jak později prohlašovaly jisté britské a nigerijské vládní kruhy, nechrne promluvit tři evropské svědky o tom, co viděli na vlastní oči. Dopisovatel časopisu Tájem 7. října. Masakr začal na letišti Ukana, posádkového města 5. Praporu. Právě přistálo letadlo z Londýna na cestě do Lagosu a když byli cestující do Kana doprovázeni k celnici, přiřítil se voják s divokým pohledem, mával puškou a volal Elna Niamiri, což hausky znamená, kde jsou ti zatracení igbové, mezi celníky bylo několik igbů, kteří hned všeho nechali a dali se na útěk, jenže u hlavního terminálu je zastřelili další vojáci. S krvavými kletbami muslimské svaté války halští vojáci proměnili letiště Větka, bajonety probodávaly zaměstnance v baru, jiné. Stříleli na chodbách a z letadla vytahovali igboské cestující a řadili je k popravě. Z letiště se vojáci přesunuli do centra Kana, kde pronásledovali Igby v barech, hotelech i na ulicích. Jeden oddíl se v Landrovrech vydal na nádraží, kde přes 100 Igbů čekalo na vlak a postřílali je samopaly. Vraždění nebylo jen na vojácích. Zakrátko se k ním připojili tisíce hauských civilistů, kteří se městem nali s kameny, šavlemi, mačetami a podomácku vyrobenými zbraněmi z kovu a střepů. Z výkřiky na Pohany a za Aláha Daf a bojáci vtrhli do Sabongary. Cizinecké čtvrti, kde rabovali, loupili, zapalovali igboské domy a obchody a zabíjeli jejich majitele. Masakr pokračoval celou noc až do rána. Potom se unavení, ale spokojení hausové trousili do svých domovů a kasáren, nasnídali se a šli spát. Městské popelářské vozy byly vyslány pozbírat zabité a odvést je do masových hrobů za městem. Počet zabitých se nikdy nedozvíme, ale muselo jich být přes tisíc. Několika tisícovkám igbů se podařilo řádění přežít a všichni mysleli na jediné únik ze severu. Walter Partington z londýnského Daily Expressu 6. října, ale z toho, co jsem slyšel cestou pronajatými letadly do severních měst, kam běžně létají civilní aerolinky a během jízdy autem pustou krajinou, děsivé masakry se vyrovnají těm v Kongu. Nevím, jestli v severní oblasti ještě zbyly nějací igbové, protože pokud nejsou mrtví, musí se skrývat někde v buši, která je rozlehlá jako Británie a Francie. Viděl jsem, jak supy a psi trhají těla igbů a ženy a děti mávající mačetami, holemi a puškami. Kaduňej jsem mluvil s civilním pilotem, který minulý týden přepravil stovky igbů do bezpečí. Ten vyprávěl: Mrtvých musí být hodně přes tři tisíce. Jedna mladá Angličanka mi řekla: Hausové odváželi zraněné igby do nemocnice a zabíjeli je tam. Hovořil jsem se třemi rodinami jež uprchli z Nguru 280 km severně odsud zpráva byla odeslána z Lagosu. Unikli ve třech landrovrech z města, kde bylo přibližně 50 igbů povražděno násilníky s pitými pivem z několika evropských obchodů. Další angličan, který odtamtud přijel, vyprávěl, jak Dav pronásledoval dva katolické kněze. Nevím, jestli utekli. Nečekal jsem, jak to dopadne. Mnoho zabitých LBU je pohřbeno v masovém hrobě za zdmi muslimského města. V Josu civilní piloti, kteří létali z Igby do východní oblasti, mluvili o nejméně osmistech mrtvých. V Zarii, 70 kilometrů od Kaduny, jsem mluvil s Hausou v Šafránově žlutém rouchu a ten mi řekl, zabili jsme tady asi 250 lidí. Snad si to Aláh přál, jeden Evropan musel vydat prchající ženu a její dceru a pak viděl, jak jeda vlynčuje před jeho domem. Colin Legum z Londýnského Observeru 16. října 1966, zatímco Hausové ze severu vědí, co se odehrálo v jejich městech a vesnicích, jen Igbové mohou vyprávět celý děsivý příběh přibližně 600 tisíc uprchlíků, kteří se vydali do bezpečí východní oblasti pro následovatelé, je sekali, tloukli, svlékali a okrádali o veškerý majetek. A to i sirotky, vdovy a raněné. Jedna žena o měla a otupělá se po pěti dnech na cestě vrátila do své vesnice a neměla u sebe nic jiného než misku ní nesla hlavu svého dítěte, kterou mu usekli před jejíma očima. Muži, ženy a děti přicházeli se zlámanými končetinami, useknutýma rukama, roztrženými ústy. Docházelo k rozřezávání těhotných žen a vraždění ještě nenarozených dětí. Celkový počet obětí je neznámý. Raněných, kteří uprchli na východ, jsou tisíce. I po 14 dnech výjevy ve východní oblasti připomínají schromaždiště emigrantů do Izraele po poslední válce. To přirovnání je zcela na místě. Pokud bychom pokračovali v popisu zvěrstev, která se děla na konci léta 1966, vysloužili bychom si kritiku, že oslavujeme brutalitu o něch událostí. Sromážděné výpovědi účastníků zabírají několik tisíc stran a spáchané krutosti se vzpírají lidskému chápání. Totež platí o vyprávěních evropských lékařů, kteří se na letišti a na nádraží v Enugu starali o raněné vracející se na východ. Stejné zděšení vyvolává následná snaha nigerijské a britské vlády zamést celou záležitost pod koberec jako kdyby se na ní mělo rychleji zapomenout, pokud se o ní nebude hovořit. Pro nigerijskou vojenskou vládu jsou tyto události tabu, na vytehalu jakákoliv zmínka o nich spolehlivě ukončí každý rozhovor. Rada zkušených novinářů rovněž přistoupila na to, že nebude vraždy z roku 1966 připomínat v souvislosti s odtržením východní Nigérie od federace a současnou válkou. Zavírají tak oči před realitou. Dnešní vztah Biářanů k Nigérii nelze objasnit bez odkazu na tyto události, stejně jako se žádný popis vztahu Židů k Německu neobejde bez návratu k tomu, co Židé vytrpěli od nacistů v letech 1933 až 1945. Kapitola 7: Abory Poslední šance pro Nigérii. Není pochyb o tom, že cílem pogromu v roce 1966 bylo vyhnat občany východního původu ze severní oblasti a možná i z Nigérie. V obou směrech byl pozoruhodně úspěšný. Lidé se po vlně vražd vraceli domů s přesvědčením, že jim Nigérie nemůže ani nechce zaručit bezpečný život a zajištění majetku, na které měli jako občané ve své vlastní zemi nescizitelné právo objevily se názory, že rozsah a důsledky masakru bývají zveličovány. Ironii osudu nebylo nutné nic zveličovat. V ta hovoří jasnou řečí a potvrzuje je příliš mnoho nezávislých svědků. Walter Schwarz, jehož lze sotva podezřívat stouhy po senzacích, mluví o pogromu genocidních rozměrů, násilí nebylo zaměřeno výhradně proti Igbům. Ve skutečnosti se obecné označení Igbo v hauštině spíše Niamiri, které lze použít hanlivě i popisně, vztahuje na všechny obyvatele východu bez ohledu na etnický původ. Netrpěli tedy pouze Igbové, i když těch byla většina. Oběťmi se stávaly také Efikové, Ibibiové, Ogojové a Iavové. Jakmile se utečenci vrátili domů a vyprávěli o svých zážitcích, ve východní oblasti se vzedmula vlna hněvu, zoufalství a rozčarování. Prakticky každá vesnice nebo město, rodina nebo usedlost přijala někoho z uprchlíků a vyslechla jeho příběh. Tisíce utečenců byly na dosmrti duševně nebo tělesně poznamenány prožitými událostmi. Téměř nikdo neměl peníze, neboť lidé z východu z pravidla všechno investují do podnikání či do nemovitostí, takže jen málo kdo na cestu vyrazil s něčím víc než jedním kufříkem. Mnozí lidé museli na místě zanechat vše, na čem celý život pracovali domy, firmy, budoucí příjmy a výdělky, úspory, nábytek i auta. Uprchlíci se po příchodu do východní oblasti, kam řada z nich zavítala poprvé, ocitli nejen bez domova, ale také bez jakýchkoliv prostředků. To pochopitelně nezůstalo bez odezvy. Zatímco na severu pokračovalo vraždění, došlo ke sporadickým odvetným výpadům proti severanům žijícím na východě. Utečenci vyprávěli o útocích na hauzi ve městech Port Harcourt, Aba a Onicka. Stejní světkové však zdůrazňovali, že šlo o ojedinělé činy, vyvolané zjitřenou atmosférou. Ve východní oblasti nikdy nežilo víc než pár tisíc severanů a reakce plukovníka Ojukvíja na násilnosti vůči ním na sebe nenechala dlouho čekat. Jak na severu rostl počet obětí a zprávy o masakrech se šířily, situace severanů ve východní části země začala být přinejmenším problematická. Vojenský guvernér nařídil, aby byli přepraveni přes severní hranici a na cestu jim byl poskytnut policejní doprovod. Jeho schopnost velet svým lidem ostře kontrastuje s neschopností Govona a Kaciny. Ačkoliv policisté z východní oblasti možná vnitřně nesouhlasili se svěřeným úkolem, splnili povinnost. Úze při jedné příležitosti, když zástup výtržníků zastavil vlak na mostě přes řeku Imo, byla napadena hestka Severanů pod policejní ochranou. Velká většina opustila východ bez úhony. Pokud jde o celkový počet obětí, odhady se značně liší a pravdu nejspíš má Colin Legum, který poznamenal, Celý děsivý příběh mohou vyprávět jen Igbové, protože federální vláda zjevně nehodlala zahájit vyšetřování, východ nařídil své vlastní. Lily Gabriel Oneyuke, bývalý generální prokurátor, který z Nigérie rovněž uprchl. Vyšetřování trvalo dlouho. Mnoho utečenců se rozptýlilo po celé oblasti a bylo těžké se s nimi spojit. Další nereagovali na výzvu, aby přišli vypovídat. Příliv uprchlíků pokračoval několik měsíců a atmosféra násilí a strachu se šířila ze severu na západ a do Lagosu. Severní vojáci na západě si vzali příklad z kolegů v domovské oblasti a začali po ulicích hledat občany východního původu a napadat je. Noci je chytali po celém Lagosu a pak popravovali na dálnici do Agek. Část nejvyšších nigerijských představitelů prchla v plně naložených autech ze svých bytů a domů v hlavním městě ve snaze překročit Niger a dostat se do bezpečí. Do ledna vyšetřovatelé stanovili, že na severu zahynulo 10 tisíc lidí, ale tento výsledek byl pouze předběžný a zahrnoval jen početné skupiny obětí z velkých měst. Lidé z východu žili v severní oblasti ve stovkách malých osad a někde jich nebylo víc než deset ve vesnici obývané Hauzy a Tivy. Po schromáždění důkazů o tom, co se odehrálo v těchto obcích, na západě a v Lagosu, počet obětí překročil 30 tisíc. Tomu bylo třeba připočíst několik tisíc zmrzačených a další nedosmrti připravené o rozum. Neexistoval ani odhad, kolik občanů z východu na severu vlastně žilo. Nakonec se dospělo k číslu milion 300, tisíc, přičemž další půl milion přišel z jiných oblastí. Všechna čísla pochopitelně byla do jisté míry nepřesná, neboť mnoho lidí například vědělo o rodině žijící na určitém místě, ale později už o ní nic neslyšeli. Ke křížovému ověření důkazu a zjištění osudu těch, o jejichž návratu není nic známo, by ideálně bylo třeba počítačů. Tři měsíce po přílivu uprchlíků by návštěvník východní oblasti očekával, že uvidí obrovské tábory plné lidí závislých na dobročinnosti. Bylo by zcela normální slýchat výzvy adresované Fondu OSN pro uprchlíky, aby dodal pomoc a zabránil hladomoru. Kdyby si východ počínal takto, možná by jeho problém s utečenci zapůsobil na svědomí světa, asi jako tábory v pásmu Gazy, a získané sympatie by pak bylo možné přeměnit na nezávislost s požehnáním mezinárodního společenství. Pokud by se východ rozhodl pro okamžité odtržení od Nigérie, snad by získal okamžitou podporu širokého okruhu stoupenců. Východní Nigerijci se ale nezachovali jako arabové. Nesnesli by na svém území hnisající vřet jako pásmo gazy. Naplno se uplatnil systém rozšířené rodiny tradiční struktura, v níž musí každý pomoci i těm nejvzdálenějším příbuzným v nouzi. Utečenci jako zázrakem zmizeli a našli domov udávno dávno neviděných prarodičů, strýců, bratranců a příbuzných z partnerovy strany. Ve všech případech na sebe živitel rodiny vzal odpovědnost za několik krků navíc. Proto se na první pohled zdálo, že se problém rychle vyřešil. Avšak pod povrchem problém obrovských rozměrů zůstal. Příchod uprchlíků vyvolal těžko zvládnutelnou nezaměstnanost. Nedokázali jej zvládnout zdravotní a sociální služby. Nemocnice byly přeplněné raněnými a ve školách náhle přibylo několik set tisíc dětí. Ve většině zemí světa by ústřední vláda cítila povinnost spustit rozsáhlý nouzový program, buď v podobě okamžitého posílení příslušných institucí nebo prostřednictvím finanční pomoci. Vzhledem k tomu, že vinu nesli nigerijští spoluobčané, na místě by bylo také štědré očkodnění. Ale protože Nigérii vládl plukovník Govon, nic takového se nekonalo. Nepřišlo žádné vyjádření lítosti, ústřední vláda nepožadovala, aby se sever omluvil, nemluvilo se o očkodném ani o nápravě situace. Pokud je známo, nikdo z vojáků neměl ani zaražené vycházky, důstojníci nestanuli před polním soudem, policisté nebyli stavěni mimo službu a civilisty nečekalo trestní stíhání, ačkoliv totožnost řady z nich byla známa. Postoj Govonovy vlády v Lagosu s odbrojující konečností zodpověděl otázky východu ohledně nestranosti ústředních orgánů. Napětí bylo takřka hmatatelné a požadavky na úplné odtržení od Nigérie, které začaly jako tichý šepot, zesílili ve vychřici. Ze všech tří původních oblastí s nimi východ přišel jako poslední. Sever vyhlášením nezávislosti vyhrožoval pravidelně celých 20 let. V roce 1953 během londýnských rozhovorů z nichž vzešla ústava z roku 1954 předseda akční skupiny a volovo hrozil, že západ se osamostatní, pokud se Legou stane federálním územím a nesoučástí západní oblasti. Od tohoto požadavku ho odvrátilo teprve přísné napomenutí tajemníka pro kolonie Olivera Littletona, pozdějšího lorda Chandose. Nyní však byla většina lidí na východě přesvědčena, že stará Nigérie, do níž patřili, je mrtvá. V praxi to znamenalo, že zemřel její duch. Zůstala jen forma bez obsahu, prázdná skořápka, navíc značně potlučená. Naproti tomu plukovník Ojuku se domníval, že ještě zbývá naděje na záchranu Nigérie rozhodně odmítal separatistické požadavky, i když si uvědomoval, že tím možná ztratí autoritu. Dál už zajít nemohl. Na základě každodenní skutečnosti věřil, že pro Nigérii bude nejlepší uspořádání, v se dočasně uvolní stávající regionální vazby, dojde k určitému sklidnění a počase se začne diskutovat v méně vzrušené atmosféře. V Lagosu však Govonovi nejspíš radili lidé, kteří východní oblast nenavštívili od masakru na severu a měli za to, že zármutek tamních obyvatel je jenom dočasný a není třeba mu přikládat důležitost, nebo se dá později potlačit, kdyby působil potíže. Tato schopnost nevnímat napáchané škody a reakce, které vyvolali východně od Nigeru, nakazila také britskou vysokou komisi, jež následně doporučila vládě bagatelizovat krizi jako lokální komplikaci. Přesto plukovník Ojuku považoval z bezpečnostních důvodů za nutné dovést nějaké zbraně. Když posádka Enugu odjela s veškerou výzbrojí a východní vojáci se vrátili s holýma rukama, východní oblast byla bezbraná. Navíc plukovník Ojuku získal od jednoho igboského diplomata v Římě dokument, ze kterého vyplývalo, že major severní armády Sule Apollo v Itálii nakupuje zbraně ve Velkém. Mezitím přišla výzva k obnovení rozhovoru o ústavě. Vzhledem k tomu, že severní vojáci na ulicích Lagosu stále ohrožovali občany východního původu, Ojukvu takovou výzvu pokládal za poněkud nepatřičnou, nebudou-li poskytnuty odpovídající bezpečnostní záruky. Žádné nedostal a protože ostatní tři oblasti a hlavní město byly pod kontrolou severních vojáků, Ojukvu nemohl riskovat životy východních delegátů, pokud by se na konferenci vrátili. Govon tedy rozhovory ukončil jako bezvýsledné a oznámil, že návrh nové ústavy připraví komise a Nigérie podle ní bude sestávat z 10 až 14 států. Ojuku byl zděšen, ale znal svého bývalého kolegu natolik dobře, aby pochopil, že se slabožský vrchní velitel obklopil novými lidmi a našeptává mu jiný zbor poradců. Měl pravdu. Před podzimními násilnostmi zastávaly některá nejvyšší místa ve státní správě v Lagosu lidé z východu, kteří se na vrchol dostali díky svému nadání. Stálý tajemník, tedy nejvyšší úředník ministerstva, je mocný muž dokonce i v demokratické společnosti. Zná ministerstvo a jeho úkoly mnohdy lépe než ministr. Prostřednictvím svého vlivu na ministra může ovlivňovat politiku nebo ji sám nepřímo utváří. Ve vojenské vládě mladých a nepříliš bystrých důstojníků, spokojených za kulometem, ale zmatených, když je zbraň konečně vynese k moci a oni se musí vypořádat se spletitostí systému, stálý tajemník získává ještě větší vliv. A když se vůdce vojenské kliky projeví jako slaměný panák, pak se skutečným vládcem stává tento státní úředník. Po vraždách Igbové a další obyvatelé východu uprchli a jejich místa zůstala neobsazená. Nebylo dost severanů na jejich nahrazení a schopní státní úředníci severního původu byli v každém případě natolik vážení doma, že pravděpodobně ji přijali lepší práci v severní oblasti než v Lagosu. Jorubové ze západu se zpravidla věnovali vlastním regionálním záležitostem. Muži, kteří na podzim a na začátku zimy 1966 nahradili uprchlé východní úředníky, náleželi zejména k menšinovým kmenům. Jak již bylo objasněno, měli vlastní důvody, proč si nepřáli návrat nedávného systému mocných oblastí. Pokud Nigérie bude sestávat z mnoha slabších států a mocného centra a centrum budou řídit oni, poprvé v dějinách budou mít zemi pod kontrolou oni. A to příležitost, kterou nehodlali promarnit. Na začátku zimy 1966 byl již plukovník Govon v očích spoluobčanů z východu krajně podezřelým člověkem, který buď nedokáže, nebo nechce dodržovat sliby. Tento dojem později ještě zesílil, takže dnes představuje jednu z hlavních překážek míru v Nigérii. Základ této nedůvěry lze schrnout následovně. Jednomyslně odsouhlasená dohoda zástupců vojenských guvernérů z 9. srpna o repatriaci vojáků do oblastí původu nebyla dodržena, podobně jako ujednání o navrácení zbraní a munice, kterou s sebou tito vojáci vezli. Govon slíbil, že zabíjení východních obyvatel skončí, ale nestalo se tak. Také ujišťoval, že vyšetřování květnových masakrů, zahájené generálem Ironcem, bude rozhodně pokračovat podle plánu, tehdy o něm promluvil naposledy. Na začátku září severní vojáci z Ibadanu, hlavního města západní oblasti. Padly do Benin City na středozápadě a ve vězení se zmocnily skupiny důstojníků, držených ve vazbě od lednového puče. Severané mezi zadrženými byli po převezení do severní oblasti propuštěni, zatímco vojáky východního původu čekala poprava. Dovon prohlásil, že viníci budou potrestáni, ale ani tento slib nedodržel když 30. listopadu zrušil konferenci o ústavě s odůvodněním, že se od jejího přerušení 3. října již nevrátili východní delegáti, bylo toto rozhodnutí na východě vnímáno jako diktátorské, neboť skutečným důvodem byl pochopitelný strach z násilného chování severních vojáků v Lagosu. Strohé oznámení, že komise připraví návrh nové ústavy, založené na 10 až 14 státech, tento dojem ještě posílilo. V témže rozhlasovém projevu z 30. listopadu Govon poprvé projevil dost troufalosti na to, aby vyhrožoval, že použije sílu, budou-li to okolnosti vyžadovat, týdny ubíhaly, aniž se ústřední vláda jakkoliv pokusila řešit sociální problémy způsobené na východě přílivem utečenců, a začátkem prosince plukovník Ojukvu jednomu novináři řekl, nemůžu na Legos zčekat do nekonečna a proto musím přijmout jiná opatření. West Africa 24. prosince 1966 Zrůstal tlak veřejnosti na to, aby se sešli vojenští guvernéři oblastí a řešili problémy, s čímž rozhodně souhlasil i plukovník Ojuku ale protože se nikde v Nigérii nemohl cítit bezpečně, bylo dohodnuto, že se schůzka uskuteční v Abury v Gehaně pod záštitou generála Ankraha. Nejvyšší vojenská rada Nigérie jednala 4. a 5. ledna 1967 v luxusním venkovském sídle bývalého prezidenta Nkrumaha v horách nad Akcrou. Přítomni byli podplukovník Govon a čtyři vojenští guvernéři oblastí plukovník Robert Adebayo, nástupce mrtvého plukovníka Fajuiho a podplukovníci Kacina, Ojuku a Eor. Další čtyři členové rady zastupovali námořnictvo, hlavní město Lagos a dva federální policii, ale podstatné výměny názorů se odehrávaly mezi pěti vysokými důstojníky. Ojukvu intelektuálně čněl nad ostatními a ti si to zřejmě uvědomovali. By se zajistilo, že později nebudou rozhodnutí vykládá na milně, byl pořízen stenografický a magnetofonový záznam celé diskuse. Když později Govon dohodu nedodržel, Ojukvu nahrávku z dvoudenního jednání zveřejnil na šesti gramofonových deskách poslech těchto záznamů nepochybně dokazuje, že jen jeden muž měl jasnou představu, jak by se Nigérie dala zachránit co by politická entita a tím mužem byl vojenský guvernér východu. Z Govonova vystoupení je zřejmé, že si přál zachování federace, ale s žádnými dalšími myšlenkami nepřišel. Zbývající tři museli nakonec souhlasit s neprůstřelnou logikou východních argumentů. Když byl Govon upozorněn na své selhání v oblasti repatriace vojáků, nepřesvědčivě vysvětloval, že jí byl myšlen pouze návrat mužů z východu do východní oblasti a severanů na sever. Ačkoliv konference názorových vůdců západní oblasti, názoroví vůdcové se poprvé sešli za ironciho režimu, aby každého vojenského guvernéra informovali o místních záležitostech a náladách. Patřili k nim přední představitelé profesního života, podnikání, obchodu, administrativy a také náčelníci a starší. Nominovat je však museli guvernéři a proto Ojuku raději naslouchal veřejně ustanoveným členům poradního sboru, který nikde jinde neexistoval, se jednomyslně připojila k východnímu stanovisku, že repatriace se týká i severních vojáků na západě. Govon řekl, že tam severní vojáci musí zůstat, protože neexistují žádné rupské jednotky. Proti tomu se Adebayo ohradil. Hlavním problémem zůstávalo uspořádání Nigérie a její armády v nejbližší budoucnosti. Ojukvu v tomto směru upozorňoval, že pokud současná situace přetrvá, muži z východní Nigérie budou považovat za zcela nemožné bydlet ve stejných kasárnách, jíst ve stejných jídelnách a bojovat ve stejných zákopech jako vojáci ze severní Nigérie. Přiznejme si, že z těchto základních důvodů rozdělení ozbrojených sil a odloučení obyvatelstva předejde dalším střetům a zabíjení. Tak si nasouhlasil stejně jako Adebayo a Eor. Pokud šlo o prohlášení Govona za vrchního velitele, Oyuku tento akt neuznal a argumentoval tím, že osud generála ironciho není znám a proto nikdo nemůže zaujmout jeho místo. I v ironciho nepřítomnosti bylo šest důstojníků nadřazených Govonovi a vedením země by měl být pověřen druhý nejvyšší po generálovi. Navíc Govonovo jmenování do funkce nebylo nikdy potvrzeno zástupci východu. V tu chvíli Govon prozradil, co se s generálem Ironcem stalo a přiznal, že považoval za vhodné nemluvit o tom dříve, ačkoliv musel všechny podrobnosti znát od 29. července loňského roku, kdy dostal hlášení od poručíka Valbeho. Tato komplikace se nakonec vyřešila rozhodnutím podrobit armádu Nejvyšší vojenské radě, jejíž předseda se stane vrchním velitelem ozbrojených sil a hlavou federální vojenské vlády. V otázce ústavy bylo dohodnuto, že konference o ní bude pokračovat, jakmile bude možné navázat tam, kde předešlá jednání skončila se týče problému, který východ trápil nejvíc, tedy uprchlíků, účastníci schůzky odsouhlasili, že se do dvou týdnů sejdou stálí tajemníci ministerstva financí a předloží svá doporučení, jak by měla pomoc utečencům pokračovat, že státní úředníci a zaměstnanci státních firm, včetně těch, kteří byli vypláceni po jednotlivých dnech, Obdrží plný plat až do konce fiskálního roku, to znamená do 31. března a že se uskuteční schůzka oblastních policejních komisařů ohledně majetku zbylého po. Uprchlících S těmito závěry, důležitými pro uklidnění situace, se Ojuku vrátil domů. Například jen železničních zaměstnanců bylo mezi utečenci na východě 12 tisíc. Rovněž bylo ujednáno, že další schůzky proběhnou v Nigérii na místě přijatelném pro všechny strany a že vládní média nebudou zveřejňovat prohlášení ani dokumenty, které by vyvolaly pobouření či nepříjemnosti. Setkání skončilo v přátelském duchu a účastníci si připili šampaňským. Oyuku po návratu do východní oblasti svolal tiskovou konferenci a ujistil své krajany, z nichž mnozí by před vyjednáváním dali přednost okamžitému vyhlášení nezávislosti, že schůzka v Aburi se vyplatila, řekli jim, že pokud budou dohody dodrženy, dosáhne se značného pokroku v uvolňování napětí a země se zbaví strachu. Aburi bylo poslední šancí pro Nigérii. Objevil se názor, že Ojukvova inteligence byla poněkud nefér vůči ostatním čtyřem plukovníkům, jako kdyby díky ní získal neoprávněnou výhodu. Zejména angličtí autoři také psali, že se Ojukvu nezachoval jako gentleman, protože do Abury odjel s jasnou představou o uspořádání, jakého chce dosáhnout a pádnými argumenty Zatímco zbývající účastníci se spíše vypravili na přátelskou schůzku několika důstojníků. Je trochu falešné tvrdit, že ostatní čtyři plukovníci nemohli tušit, že první setkání Nejvyšší vojenské rady po letním krveprolití nebude ničím víc než popovídáním u krbu. Všem muselo být jasné, že abory představuje historickou příležitost. Ostatní se rovněž mohli připravit a plukovník Ojukvu to od nich očekával. Také oni měli své státní úředníky a poradce. Během několika dnů po Govonově návratu z Abury do Lagosu se dohoda začala drolit. Státní úředníci z menšinových kmenů se seznámili s jejím obsahem a shledali, že jejich bezduchý šéf zašel mnohem dál, než jim vyhovovalo. Rozdělení armády a obyvatelstva pro období uklidnění poskytovalo oblastem značnou autonomii na úkor ústřední moci. Stálí tajemníci se dali do práce a přiměli Govona změnit kurz. Za deset dnů federální vláda zveřejnila brožuru nazvanou Nigérie 1966, která obsahovala federální, tedy severní verzi všeho, co se stalo od lednového puče. Dodnes jde o pozoruhodnou ukázku překrucování. Na východě spisek vyvolal pobouření. Když plukovník Ojuku po telefonu protestoval, že bylo dohodnuto nezveřejňovat další oficiální verze, Kovon po chvilce vytáček odpověděl, že došlo k úniku informací. Později Ojuku zjistil, že se o únik informací rozhodně nejednalo, Neboť brožura s patřičným humbukem vyšla současně v Londýně, New Yorku a několika dalších metropolích a při této příležitosti se konaly koktejlové večírky na velvyslanectvích a vysokých komisích. Když si Ojuku znovu telefonicky stěžoval, Govon se vymlouval a nakonec ztratil hlavu a zavěsil. V Enugu byly oba rozhovory nahrány na magnetofon. Průkovník Ojukvu také položil sluchátko, avšak s neblahou předtuchou. Uvědomil si, že kvůli svému postavení ve východní oblasti se dohodou z Abury už nemůže ohánět. Na 26. ledna Govon svolal v Lagosu tiskovou konferenci, na níž měl objasnit, co bylo ujednáno na setkání v Abury. Přečtené prohlášení jakoby nevycházelo ze záznamu jednání, ale z kritiky těchto dokumentů stálými tajemníky. Při porovnání obou těchto textů, prohlášení stiskové konference a protokolu z Abory, se vnucuje otázka, zda se Govon rozhovoru vůbec účastnil. Nejprve spochybnil podřízení armády nejvyšší vojenské radě a upozornil, že by pak ozbrojené síly nepodléhaly jemu, ale kolektivnímu rozhodování rady. Pokračoval tím, že oblastní vojenská velitelství, zahrnující území stávajících samosprávných celků, budou zahrnuta pod armádní ústředí, které povedu přímo já jako vrchní velitel ozbrojených sil. Nigerian crisis svatý 6 strana 11 15 Na konferenci v Aburi však nic takového dohodnuto nebylo. K otázce utečenců řekl, že až se sejdou ministři financí, nemělo by se hovořit o zásadách přerozdělování příjmů, ačkoliv přerozdělování příjmů, zejména v podobě finanční pomoci, bylo nezbytné, měli východ zvládnout 1 800 000 uprchlíků. O platech státních zaměstnanců Govon prohlásil, rozhodnutí pokračovat ve vyplácení mest do konce března nezohledňuje ekonomické faktory, které s ním souvisejí, navíc nedává smysl zahrnout do něj pracovníky, kteří pobírají mzdu za jednotlivé dny. Proto je třeba toto rozhodnutí přeskoumat, návdavkem upozornil, že pro federální státní firmy bude velice obtížné platit své přesídlené zaměstnance. Z další šokující novinkou přišel v otázce ústavy. Stálí tajemníci mu poradili držet se předešlých doporučení a návrhů, totiž aby pokračování konference o ústavě bylo odročeno na neurčito a aby byl uskutečně nejbližší politický program, vyhlášený vrchním velitelem 30. listopadu, tedy projekt Nigérie o 10 až 14 státech a byla o něm informována celá země útlé brožurce zbylo jen málo závěrů z abody. Govon se možná nestotožňoval s tím, co podepsal, nebo měl dobré důvody vidět schůzku v jiném světle, ale skutečností zůstává, že on i všichni ostatní důstojníci podepisovali dobrovolně, po dvou dnech jednání, bez donucení a po jednostraném odvolání mnoha důležitých paragrafů, zejména těch, na něž čekal východ a tak byla Nigérii zasazena rána ze které se nikdy úplně nevzpamatovala. V Enugu plukovník Ojukvu nevěřil svým očím, když si přečetl záznam z tiskové konference. Hleda autorů od té doby psala o tom, že plukovník Ojukvu udělal tohle, nebo plukovník Ojukvu neudělal tamto, ale málo kdo se snažil pochopit, pod jakým tlakem jednal. Od masakru z podzimu předešlého roku bylo volání po otržení od Nigérie stále hlasitější a neodbytnější. Nezávislost požadovaly další a další skupiny obyvatel. Problém s uprchlíky v Lagosu opomíjený a obcházený přetrvával. Otázka mest státních úředníků a zaměstnanců státních firm zůstávala nevyřešena, byť tito lidé a jejich rodiny museli něco jíst. Ojuku se snažil separatismu všemožně čelit. Ve východní oblasti se ujal slogan Trváme na abury. Průkovník Ojuku se odmítl zúčastnit dalšího setkání nejvyšší vojenské rady, dokud nebude v praxi uskutečněna dohoda z Abury, z části proto, že toto setkání bylo svoláno do Beninci, plného severních vojáků, a částečně kvůli tomu, že na něm nemohl docílit ničeho dalšího. Na konci února v rozhlasovém projevu řekl: Jestliže nebudou ujednání z Abory do 31. března plně realizována, Nezbudeme nic jiného než bez omezení přijmout jakákoliv opatření, která budou nezbytná pro naplnění těchto ujednání v naší oblasti. Všeobecně se očekávalo, že toho dne východní Nigérie vyhlásí nezávislost. Novináři, kteří se sjížděli do Enugu, už měli vymyšlené titulky pro své články. Průkovník Ojukvu se však nevzdával myšlenky na setrvání v jednotné Nigérii a oznámil, že vydal výnos o příjmech, jimž se veškeré federální příjmy vybrané ve východní oblasti převádějí na platby v rámci programu očkodnění. Výnos se netýkal příjmů z ropy, protože ty byly vybírány v Lagosu. Reportéři užasli očekávali, že Oyuku bude čtít oheň a síru, ale místo toho byli seznámeni s finančním opatřením. Průkovník jim nevzrušeně vysvětlil, že se od Nigérie otrhne pouze v případě, že bude napaden nebo postižen blokádou. Federální vláda odpověděla vyhlášením osmém výnosu dokumentu, který na první pohled zaváděl hlavní body dohodnuté v Abury, svěřoval legislativní a výkonnou pravomoc nejvyšší vojenské radě a stanovil, že o důležitých záležitostech může být rozhodnuto pouze se souhlasem všech vojenských guvernérů. Ve svých oblastech guvernéři měli mít faktickou autonomii. Situace vypadala dobře a zavládl velký optimismus, ačkoliv výnos pouze zaváděl to, co bylo dohodnuto před čtyřmi měsíci v Aburi. Podrobné zkoumání textu však odhalilo slabá místa. Výnos byl formulován tak obratně, že se teprve při druhém čtení ukázalo, že obsahuje další ustanovení, která prakticky znemožňují naplnění hlavních bodů. Jedna z těchto klauzulí předepisovala, že oblastní guvernéři nemohou vykonávat své pravomoci. Pokud tím bude omezen či znemožněn výkon federální moci nebo ohroženo pokračování federální vlády. Ačkoliv to zní neškodně o tom, co přesně omezuje či znemožňuje výkon federální moc, by zřejmě rozhodovala federální vláda, tedy Govon. Další klauzule umožňovala ústředí převzít pravomoci oblastní vlády, jestliže by bylo ohroženo pokračování federální vlády, Přičemž rozhodnutí znovu bylo na Lagosu. Pro východ byl nejhrozivější odstavec, podle něhož by bylo možné vyhlásit výjimečný stav v kterékoliv oblasti se souhlasem pouhých tří vojenských guvernérů. Protože výjimečný stav většinou obnáší vyslání vojáků a ostatní tři vojenští guvernéři buď byli seveřané nebo stáli v čele oblastí obsazených severními jednotkami. Plukovník Ojuku toto ustanovení považoval za vysloveně protivýchodní. Proto výnos odmítl. Na jihu země oblíbenost Govonová režimu upadala. Na západě rostla nespokojenost, že se nepodařilo odsunout severní vojáky, ačkoliv se o tom znovu psalo v memorandu z Abury. Spouru vedl předseda Avolovo, jeho stoupenci se tradičně rekrutovali z řad dělnictva a radikálních elementů a byli to lidé, kteří přítomnost severních vojáků neschvalovali. Na setkání názorových vůdců západní oblasti ve městě Ibadan na konci dubna Avolovo rezignoval na post delegáta na konferenci o ústavě, jejíž brzké obnovení se očekávalo, a v dopise k tomu uvedl, po dlouhých úvahách jsem dospěl k názoru, že ačkoliv některé požadavky východu jsou přemrštěné, v kontextu nigerijské jednoty je většina těchto požadavků nejen oprávněná, ale přímo prospěšná pro hladké a zdravé soužití různých národních skupin Nigérie. Schwarz ob Cit strana 227. Avolovo se právě vrátil z návštěvy u plukovníka Ojukvíja v Enugu a osobně poznal, jaká na východě panuje nálada, čemuž se jiní úzkostlivě vyhýbali. Podle plukovníka Ojukvíja se Avolovo ptal, jestli se východní oblast odtrhne, a dostalo se mu odpovědi, že nikoli, pokud to nebude absolutně jediná zbývající varianta. Když na vlastní oči viděl situaci, a volovo soucítil s trpícím východním lidem a požádal, zda by v případě vyhlášení nezávislosti východní oblasti nemohl obdržet upozornění 24 hodin předem, aby na západě přistoupil ke stejnému kroku. Bylo mu to přislíbeno. Později informaci skutečně dostal, ale tou dobou ho zlákali jiné možnosti a tak svůj záměr neuskutečnil. Z hlediska Jorubů to byla škoda, protože kdyby Avolovo nezměnil názor, federální vláda by nedokázala bojovat proti dvěma vzbouřeným oblastem a musela by do písmene splnit dohodu z Abury. V takovém případě by dnes Nigérie nejspíš žila v míru, ne jako unitární stát s 12 provinciemi, ale jako konfederace kvaziautonomních států ve vzájemné schodě. Úředníci v hlavním městě by ztratili většinu moci, avšak mnoho lidí by přežilo, což platí i o Jorubech, protože západ je jako obvykle okupován severními vojáky, zatímco narychlo sestavené jorubské jednotky slouží jako potrava pro biaferské kulomety. Přesné počty nepřátelských obětí v probíhající válce Biařané neznají a federální armáda je odmítá prozradit, ale Biaferská vojenská spravodajská služba je přesvědčena, že ze všech etnických skupin ve federální armádě mají rubové větší ztráty než kterákoliv jiná. Na konci dubna 1967 tedy Avolovo v Ibadanu po své rezignaci řekl, že pokud se otrhne východ, západní oblast se bude moci zachovat stejně. Obdobně se vyjádřil i plukovník Eor ze středozápadu, tedy z oblasti, kde za normálních okolností žilo přes milion igbů. Nechtěl se nechat zatáhnout do případného budoucího konfliktu a navrhoval, aby byla v jeho oblasti vyhlášena demilitarizovaná zóna. V tu chvíli došlo na severu k dalšímu zvratu. Severní Emírové po desítky let sledující v rámci Nigérie své vlastní mocenské zájmy nečekaně vystoupili s prohlášením, že sever by měl za všech okolností prosazovat vytvoření státu bez ohledu na to zdá vzniknout také jinde co by základu stability severu a celé federace a vyzýváme federální vládu, aby podnikla nezbytné kroky k zahájení procesu vytváření těchto států. West Afrika, 13. května 1967 Podobně jako u obratu na konferenci o ústavě se zdálo, že tato výzva buď byla iniciována menšinovými kmeny v pěším vojsku, nebo emírové usoudili, že by nové státy mohly využít k rozbití rostoucí solidarity jihu a zároveň sami zůstat jednotní navzdory nové fasádě a státním hranicím. Výžla hrála do karet Govonovu režimu a oslabila soudržnost tří jižních oblastí. A Volovo, dlouholetý zastánce vzniku více států jako cesty k rozdrobení severu, se chopil příležitosti. Změna jeho postoje souvisela s tím, že byl jmenován komisařem pro finance a místo předsedou nejvyšší rady v nové smíšené vládě vojáků a civilistů. Ministerské posty dostali také náčelník Enahoro z menšinového středozápadního kmene a představitel tivů Josef Tarka. Eor se držel v ústraní. Jakmile se řady govonových spojenců zase sešikovaly, cítil se dost silný na to, aby vytáhl do rozhodující bitvy s východem. Zdá se, že v té době věřil, že pokud dojde k boji, brzy bude po všem a on z něj vyjde jako vítěz a kdyby tušil, že půjde o zdlouhavou a strašnou válku, pravděpodobně by si počínal obezřetněji. Hlasy našeptávačů ho ale přesvědčovaly, že existuje jednoduché vojenské řešení případného vojenského střetu a ty zapůsobily na jeho prostou vojenskou mysl. Na začátku května zahájil částečnou blokádu východu týkala se poštovních zásilek a poukázek, ale zasáhla také telefony, kabelogramy, dálnopisy a další formy komunikace, které směřovaly přes Lagos. Cílem bylo připravit východní oblast o kontakt s vnějším světem a proto byly zrušeny i lety nigerijských aerolinek. V Enugu se plukovník Ojuku vyjádřil pro agenturu Reuters. Mám dojem, že se teď řítíme z kopce. Dá hodně práce ten prudký pohyb zastavit. Jsme velice blízko, velice, velice blízko, zbývala poslední šance na mír. 7. května plukovníka Ojukvíja navštívila skupina, která si říkala Výbor národního usmíření, vedli ji nový předseda Nejvyššího soudu Adetokunboch Ademola, národností Joruba a patřil do ní také Avolovo. Vyslechli jeho názory, přijali jeho požadavky a doporučili federální vládě, aby je splnila. Tyto požadavky se prakticky omezily na uskutečnění dohody z 9. srpna, že se vojáci vrátí do svých oblastí a budou odvolány ekonomické sankce. 20. května Govon všechna doporučení přijal. Ale znovu tím jen vzbudil plané naděje. Kromě jiného ukončil zákaz letů nigerijských aerolinek na východ. Jenomže ředitel letecké společnosti soukromně připustil, že nedostal příkaz lety obnovit. Pokud šlo o vojáky, plukovník Kacina odletěl z Kaduny do Ibadanu, aby je informoval o přesunu ale pouze do města Ilorin, které se nachází těsně za hranicí mezi západní a severní oblastí na hlavním tahu do Lagosu. Během okamžiku mohly být zpátky. Na východě volání po samostatnosti zesílilo natolik, že ho ani plukovník ujkvu nemohl ignorovat. 26. května mu poradní shromáždění náčelníků a starších, zbor o 335 členech, po bouřlivém jednání jednohlasně udělilo mandát oznámit odchod z nefungující Nigerijské federace k nejbližšímu možnému datu prohlášením východní oblasti za svobodný, suverénní a nezávislý stát jménem Republika Biafra. Jednou z nejhrubších chyb federální vlády bylo vyhrožování silou. Podle nejschovívavějšího výkladu si představitelé Vlagosu jednoduše neuvědomovali, jaká nálada ve východní oblasti vládne. Obyvatelé východu věděli, že federální armáda se stává především ze severanů, kteří před osmi měsíci vraždili jejich krajany a proto nechtěli riskovat a dodnes nechtějí, že severní vojáci dokončí masakr z loňského roku. Mandát ještě neznamenal otržení, ale Govon hned následujícího dne začal jednat. Vyhlásil výjimečný stav a zároveň vydal výnos, jimž Nigérii rozdělil na 12 nových států a zrušil stávající oblasti. Sva mohl přijít s nějakou větší provokací. Především se s nikým neporadil, což samo o sobě odporovalo ústavě. Porušil slib, že všechny oblasti dostanou příležitost vyslovit se k jakékoliv budoucí formě uspořádání. Ještě důležitější bylo, že rozdělil východní oblast na tři drobné státy, které jednotlivě nic nezmohou, a vytrl Port Harcourt ze státu Igbo a učinil z něj hlavní město státu Rivers. Hovořilo se o otevřené výzvě k odtržení. Ve stejném rozhlasovém projevu Govon oznámil obnovení blokády a zrušení osmém výnosu a udělil sám sobě pravomoc po krátkou dobu uskutečňovat nezbytná opatření, která jsou nyní naléhavě zapotřebí. Brzy ráno 30. května byly diplomaté a novináři svoláni do státního domu, zanedlouho přejmenovaného na Biaferské sídlo. A plukovník Ojukvu přednesl prohlášení nezávislosti. Zde je jeho text Krajané a krajanky. Vy, obyvatelé východní Nigérie, vědomi si svrchované vlády Boha Všemohoucího nad veškerým lidstvem a své povinnosti vůči sobě samým a potomstvu, uvědomí, že vaše životy a váš majetek již nedokáže zabezpečit žádná vláda sídlící mimo východní Nigérii s vírou, že jste se narodili svobodní a máte jistá nescizitelná práva která nejlépe ochráníte vy sami, odpírající být nesvobodnými partnery v jakémkoliv združení politické či hospodářské povahy, odmítající. Pravomoc kohokoliv jiného než vojenské vlády východní Nigérie k vyhlašování jakýchkoli pravidel, která se vás týkají, odhodlání zbavit se veškerých politických a dalších pout, která vás váží k bývalé federální republice Nigérie, připravení vstoupit do společenství. Paktu nebo spojenectví s jakýmkoliv svobodným státem v rámci bývalé federální republiky Nigérie či kdekoliv jinde za podmínek, které budou nejlépe zaručovat společný prospěch, ujišťujíce mě svou podporou a důvěrou, svěřili jste mi. Mandát vyhlásit vaším jménem východní Nigérii za suverénní nezávislou republiku a proto teď já, podplukovník Ojuku, bojenský guvernér východní Nigérie, z moci svěřené a na základě uvedených principů tímto slavnostně prohlašuji, že území známé jako východní Nigérie. Včetně jeho kontinentálního šelfu a teritoriálních vod bude napříště nezávislým suverénním státem pod názvem Republika Biafra. Těmito slovy východní oblast Nigérie zahájila nezávislou existenci a slovo Biafra Vstoupilo do současného politického slovníku podle většiny soudobých politických pozorovatelů pouze dočasně. Náladu obyvatel Biafry nejvíce ovlivňovaly tři emoce. První byl hluboký pocit nikoli spoury, ale odmítnutí, který přetrvává dodnes. Biařané měli dojem, že neopustili Nigérii, ale byli z ní vyhnáni věřili, že impuls k odtržení přišel z nigerijské strany. Pro většinu bylo zdrcující, že po celoživotní snaze stát v popředí boje za jednotnou Nigérii se stali těmi, kteří v ní již nebyli vítáni. Následné nigerijské úsilí přimět je k začlenění zpátky do původního státu působí nelogicky a není to jediný problém. Biářané jsou přesvědčeni, že v Nigerii pro ně není místo jako pro občany rovnocené Nigerijcům a že Nigerijci nemají zájem o ně, ale pouze o území bohaté na ropu a další komodity. Zastávají názor, že to byli Nigerijci, ne oni, kdo přerval pouta společnosti založené na smlouvě, podle níž jsou občané loajální vůči vládě a vláda na oplátku chrání jejich životy, svobodu a majetek. Domnívají se, že by v Nigérii natrvalo zůstaly obětními beránky a posléze otroky a ačkoliv je generál Govon, který mezi tím sám sebe povýšil na generá Elmajora, ujišťoval o opaku chování nigerijské armády, četná prohlášení vysokých lagoských představitelů a propaganda z Karuny jejich obavy nejen nezaplašily, ale přímo potvrdily. Za druhé biažané cítili a stále cítí hlubokou nedůvěru vůči všem minulým i budoucím slibům lagoské vlády. Opět k tomu mají dobrý důvod, neboť generál Govon v uplynulých 18 měsících opakovaně dokázal, že není schopen prosadit v pozemním bojsku ani v leteckých silách svou vůli a řadoví vojáci se vymykají kontrole svých velitelů. Govonovi opakované výzvy, aby se mužstvo chovalo slušně a aby letectvo přestalo bombardovat civilní cíle se míjely účinkem. Proto mírové návrhy federální vlády založené na principu odevzdejte zbraně a nic se vám nestane, nepadaly na úrodnou půdu. Na budoucí ústavní záruky bezpečnosti v rámci Nigérie s nimiž nedávno přišel Govon s výraznou podporou Britů. Vyjářané reagovali připomenutím, že takové záruky již v nigerijské ústavě jsou, ale na událostech z roku 1966 nic nezměnili. Tato nedůvěra značně snižuje šanci na úspěch u jakéhokoliv mírového návrhu z pera současného nigerijského režimu. Za třetí bijářané dospěli k názoru, že vstup nigerijské armády do jejich kraje by vedl k dalšímu pogromu rovnajícímu se genocidě, že v plánech severních vládců, nyní lagoské vlády, jsou bijářané v každém případě odsouzení k zániku a že sever by v touze po bohatých nalezištích ropy na pobřeží pokračoval v Balevově slíbeném zabírání území až k moři. Přes jejich mrtvoli. Za hranicemi byly tyto obavy pohrdavě označovány za ojukovou propagandu, především britskými vládními kruhy. V následujících měsících se tento strach v očích většiny Biářanů ukázal jako opodstatněný, aniž plukovník ojuků musel pronést jediné slovo. Okamžitě se objevila řada vysvětlení, proč se Biafra odtrhla od Nigérie a světu je následně prezentovali Lagos, Londýn a dopisovatelé tisku, který by se dal označit za provládní. Podle jednoho byla Biafra ojukovou revoltou pokusem jediného muže, podporovaného nepočetnou klikou armádních důstojníků a státních úředníků, vytvořit zbouřenecký stát kvůli osobním zájmům a hrabivosti. I když fakta toto vysvětlení brzy vyvrátila, stále se najdou jeho zastánci. Biaferští představitelé, na rozdíl od obyvatel, rychle pochopili rozsah úkolu, který je třeba vykonat a související rizika. A většina se vzdala vlivných pozic a vrátila se domů, kde ve skromnějších podmínkách pracovala ve službách Biafry. Bylo jim jasné, že cesta k pohodlí a luxusu, k vlivu a prestiži vede přes spojenectví se současnou mocí, tedy s Lagosem. Kdyby se plukovník Ojukvu navzdory přání biaferského lidu rozhodl spolupracovat s Govonem, nepřišel by o své nění, zastával by v Nigérii vysoký post a pravděpodobně by zůstal východním guvernérem, avšak nepopulárním vůdcem, ale nenáviděným zrádcem pod ochranou federálních vojáků. Pokud by ho více lákala moc, mohl hrát o čas, intrikovat mezi dalšími jižními vůdci, mezi kterými měl velký vliv, a vybudovat novou jižní armádu pro pozdější puč. Díky své bystrosti by si patrně počínal úspěšněji než vůdcové předešlých dvou převratů. Jednomyslná podpora význačných mužů východního původu, kteří se angažovali ve věci Biafry, naznačovala, že vznik nového státu pokládají za odůvodněný. Stovky východních rodáků, kteří dosáhli špičkových pozic v různých oborech doma i za hranicemi, nabízeli své služby, což by neučinili kvůli sobeckým ambicím jednoho plukovníka, hrozícím zničit celý národ. Když Govon později hledal guvernéry pro tři státy, které vytvořil v bývalé východní oblasti, nepodařilo se mu sehnat nikoho význačného. Prostát Igbo ve středovýchodní části země vybral téměř neznámého profesora společenských věd z Ibadanské univerzity Ukpabyho Asiku, kterého se zřekla celá rodina, což je pro Afričana největší potupa. Prostát Govon musel povýšit 25-letého námořního důstojníka Alfreda Spifa do hodnosti korvetního kapitána. Není s ním nechtěli mít Spifové sport Harkourtu nic společného. Do jihovýchodního státu Govon dosadil naprosto neznámého mladého důstojníka z Lagosu jménem Esuene, který svůj rodný kraj řadu let nenavštívil. Houževnatost, s níž bejářané bránili svou vlast a kterou museli obdivovat i nejzavilejší nepřátelé, svědčila o tom, jak vážně svou věc berou. Jediný důstojník nebo skupina důstojníků by nedokázali ke vzpouře přesvědčit dlhostejný a otupělý národ, jehož utrpení překonává všechno, co se kdy v Africe událo. Panství takového pohlavára by už dávno rozvrátila Federální armáda, neboť obránci bez nadšení by zahodili zbraně a utekli. Ještě pravděpodobněji by se tento muž stal obětí převratu, protože obyvatelé by v současné mizérii se slzou v oku vzpomínali na staré časy. Nestalo se tak, bijářané zuby nechty brání každou pít své země a v týlu nedochází k žádným protivládním nepokojům, jimž by nebylo možné zabránit, kdyby lidé skutečně podlehli chmurám Vždyť už Britové se na konci 20. let přesvědčili, že pokud jsou bijářané nespokojení, dávají to najevo. Podle dalšího vysvětlení je umíněnost bijářanů dílem ojukové propagandy. Tento názor lze na některých místech slyšet dodnes. Ačkoliv by bylo možné obratnou manipulací z médií ovlivnit, na chvíli široké masy obyvatelstva, Těžko si lze představit, že by se vtíravou propagandou nechali ošálit špičkové mozky, které biáře nabídly své služby v daleko nedůležitějších funkcích, než jaké zastávaly dříve. Zity tomu, že patří bývalý prezident dr. Neamdi Azikive, dřívější premiér dr. Michal Okpara, někdejší civilní guvernér východní oblasti dr. Francis Ibiam, bývalý soudce Mezinárodního soudního dvora Luis Mbanefo, Dřívější rektor Ibadanské univerzity profesor Kenneth Dicke a lidé jako profesor Eni jeden z nejlepších vysokoškolských pedagogů. Jaké kdy Afrika zrodila? Tomu je nutno přidat bezpočet akademiků, právníků, učitelů, lékařů, podnikatelů, techniků a státních úředníků. Kdyby někdo z nich zběhl, generál Govon by ho s potěšením předvedl celému světu. Během několika měsíců po vyhlášení nezávislosti se proti nové zemi spojil pozoruhodný zástup nepřátel. Generál Govon zmobilizoval federální armádu s pomocí sloganu Udržíme Nigérii jednotnou, takový je náš úkol. Zanedlouho vzduchem létaly fráze jako jednotná Nigérie, ochrana územní celistvosti Nigérie nebo rozdrcení Spoury, ačkoliv se skoro nikdo konstruktivně nezamýšlel nad tím, zda se za nimi skrývá nějaké trvalé řešení. Zily hrozivé prognózy o balkanizaci Afriky, avšak nikdo se nezmínil o oddělení Irské republiky od Británie, které jako zázrakem nespůsobilo balkanizaci Evropy. Otržení bylo nemilosrdně kritizováno, ale jaksi se zapomnělo na skutečnost, že rozdělení je běžnou politickou praxí v případě, že se soužití dvou různých skupin obyvatelstva ukáže jako nemožné. Nigérii se okamžitě dostalo podpory od řady států, předením socialistické Británie, fašistického Španělska a komunistického Ruska. Tyto tři země stále poskytují vojenskou pomoc pro realizaci nejhrůznějšího krveprolití v dějinách Afriky. To všechno ale 30. května 1967 bylo ještě budoucností. Obě strany se horečně připravovaly na blížící se válku, vyjářané na obranu a Nigerijci na její rychlé ukončení, které pokládali za snadný úkol. První kulky byly přes Biaferskou severní hranici vypáleny za úsvitu 6. července. To je konec první části. Pokračování této knihy naleznete níže na linku v popisu videa. Prosím, stiskněte odebírat pro více klasických audioknih, jako je tato. Pokud byste chtěli podpořit tvorbu dalších audioknih, můžete mi symbolicky koupit kávu ze stránku Koufí nebo přímo na číslo účtu dolů v popisu videa. Děkuji za pozornost a doslyšení při další audioknize.